Ahoj, vítejte u Vortexu 179 v tradiční sestavě s Jirkou, s Deňkem, s Petrem. Ahoj kluci, jak se máte? Ahoj, čau. Čus. Dnešní vidcast byl takový novinkový hodně, protože se stala řada věcí a oni se ty věci začaly dít už minulý týden, když jsme dotáčeli vidcast. Protože se pamatuju, že jsem dojížděl domů ve čtvrtek, tak se oznamoval Steam Deck. Takže jsem si říkal, že OK, tak vás asi čeká pěkný týden a čekal, podle všeho skutečně čekal. No a je tady vhodný moment si tyhle události projít tak nějak osobnějc, samozřejmě s faktama, ale i s trošku nějakým osobním nadhledem. Tak Jirko, co budou nějaký z těch témat? Můžeš nás natýzovat, co si budeme třeba povídat o čem? No určitě se budeme věnovat těm highlightům, kterými jsme se věnovali i v novinkových souhrnech a na webu, pokrývali to pochopitelně z toho zpravodajského hlediska, ale mrkneme se, jak jsi říkal ty, trošičku osobnějc, možná z nějaký emotivnější roviny na věci, jako je tebou zmíněný Steam Deck, na přejmenovaný PESCO, na eFootball, na novinky kolem Ubisoftu, což můžou být konkrétní tituly jako Tom Clancy's X-Defiant, ale můžou to být taky ty informace poměrně zajímavé, které vyplynuly z těch posledních finančních výsledků a pochopitelně se určitě dotkneme v té souvislosti i hry Skull and Bones, o který informoval magazín Kotaku, respektive přinesl zprávu, reportáž ze zákulisí, neoficiální informace, ale poměrně výbušný. Byl takový free falling trošičku, ale to nám dneska vůbec nevadí a naopak má to takový přirozenější a zábavnější. No a samozřejmě bude nějaký myšmaš, tomu se asi nevyhneme, bez myšmaše to nejde. Bude i nějaký rozhovor? No bude rozhovor a bude rozhovor opravdu skvělej, dovolím si říct, protože jsme po dlouhé době, co zejména Jirka domlouval rozhovor s Pavlem Šeborem, ředitelem SCS Software, autorů American Truck Simulator a Euro Truck Simulator, tak se nám ho sem konečně tedy podařilo pozvat a povídali jsme si s ním o tracích, o aktuálních plánech i o vlastně výhledu do budoucna a padaly takové ty otázky, které určitě zaznít musely, jako třeba kde jsou konzolové verze, přesně tak, co přijde po tracích a všechny ty věci, které určitě i vás, diváky našeho vidcastu, případně fanoušky tvorby SCS Software zajímají. OK, já bych to asi nevokecával dál, podle mě máme docela dlouhou cestu před náma, do konce 79, tak pojďme na to. Poslední dny jsme si tady opakovaně říkali, jak je strašně zajímavý, že jsme neočekávali, že by se v průběhu července dílo nad rámec těch izolovaných akcí jako EA Play Live, to je konference a show, která nás shodou okolností čeká ještě dneska večer po natáčení vidcastu. Má proběhnout ten přenos, předpokládám, že proběhl. Ale jinak jsme si asi nemysleli, že se bude dít něco mimořádného, protože tomu tak nebejvá ani v ty necovidové roky. Prostě to zásadní se ukáže na E3, pak dochází k takovému přirozenému útlumu, kdy firmy znovu nabírají dech a sílu a sbírají nějaký novinky, kterými by nás překvapily na Gamescomu. Opak je pravdou, v letošním roce spousta novinek vlastně se prezentuje i v těchto dnech a proudí k nám podobně jako třeba loni v rámci toho Summer Game Festu. A to je možná i důvod, proč jsme se rozhodli na místo klasických témat, které jsou často připravený nebo předpřipravený a nereagují na žádný aktuální vývoj. Proč jsme se rozhodli zařadit tohleto osobnější povídání a reflektovat to aktuální dění, i když není zastřešený žádnou konkrétní akcí. Podobně, jako kdybychom tady měli E3 týden nebo Gamescomový týden a taky bychom se asi věnovali právě těm novinkám z toho veletrhu. Akorát, že teď to nemůžeme nijak nazvat, takže máme tu nevýhodu, že ta akce, která ani není akcí v pravém slova smyslu, nemá žádný pojmenování. Je to takový random léto, se to může říkat teďka, protože se děje skutečně dost takových věcí. Trémko, přesně tak, novou akci. No. A Steam Deck je skutečně asi jako největší ukázka toho všeho. Dávno jsme tady řešili, že jo, Nintendo a celkem jako vlažný oznámení nový revize modelu a najednou přijde tady Valve a řekne si, tady máte novou konzoli, můžu tomu říkat konzole vůbec, je to jako hodný termín? Myslím, že spíš je to asi aby to nebylo zavádějící, že je to prostě přenosný PCčko nebo handheldový PCčko, něco, co není úplně nový ve smyslu toho konceptu, nepochybně, a to je často zmiňovaný fakt, že prostě tady třeba jako spoustu lidí může oslavovat něco, co prostě není novinkou, ale faktem je, aspoň teda za mě, nebo faktem, já si myslím, že Valve má tu sílu prostě tohle zařízení prodat většímu počtu lidí, než když se to někde ojediněle objeví v katalogu nějakého výrobce hardwareu. Tím nechci vůbec snižovat dosah společností jako třeba Alienware nebo té značky Alienware, ale tohle je prostě herní zařízení, je to k tomu přímo určený, snaží se to produkovat nebo produkuje to společnost, která je s hrama úzce spojená, má prostě největší digitální shop a to propojení se Steamem je samozřejmě taky obrovský lákadlo, protože nechci říct všichni, ale myslím, že drtivá většina hráčů na PCčku prostě ten Steam má, takže automaticky má nějaký hry, má nějakou knihovnu her, větší či menší, a to je další prostě zlákadel, který třeba nutně nemusí úplně na prvním místě propagovat právě ty jiný řešení tohohle z toho handheldového hraní nebo handheldových počítačů. Takže za mě je to prostě jako věc, která má
větší potenciál než prostě podobný zařízení, který se objevovaly v minulosti právě proto, s čím to je spojený. A to byl ostatně i ten důvod, proč jsem se rozhodl, že si to objednám a že až doufejme to tedy v tom prosinci dorazí, takže se na to budeme prostě moc podívat a případně zjistit, jestli to je slepá větev, nebo jestli opravdu je to něco, kudy se může počítačový hraní prostě vydat. Na tomhle je, promiň, jenom hezky vidět, že ty jednotlivé zprávy se nám vlastně už teďka docela zajímavým způsobem propojujou, že se od toho Steam Decku můžeme na chvíli přesunout k Ubisoftu a pak se zase vrátit, protože tu sílu potenciální Steam Decku, Steamu, Valve předznamenává právě třeba taková zmínka, která se objevila v rámci těch řešení těch finančních výsledků, kdy Yves Guillemot glosoval, to, že tady míří na trh nějaký nový hardware, pochválil Valve za tuto iniciativu, ale i když v krátkosti zmínil strašně důležitou věc, a sice, že to zařízení budou sledovat a pokud by bylo úspěšný nebo na základě jeho úspěchů mu možná nějak přizpůsobí svý hry a i když nezašel do žádných podrobností, tak přirozeně můžeme z tohohle toho dovodit, že tím mluví o tom, že ačkoliv na tom půjde spustit libovolnou Linuxovou verzi nebo libovolnou upravenou hru nebo využívající ten Proton, potenciálně libovolnou PCčkovou hru, pokud na to nahraješ prostě klasický operační systém, že právě ty firmy můžou potom ty herní vývojáři uvažovat o tom, že vytvoří nějaký speciální preset pro ty svý tituly, který by byl určený nebo ušitej na míru exkluzivně tomu Steam Decku ve smyslu, aby to běželo optimálně, aby si dosáhl třeba dobrýho framerateu, poměr, já nevím, nějaký výkon a kvalita grafiky, ale třeba, že ty hry budou mít i upravený interface, to je ostatní něco, čeho se hráči často obávají, myslím si, že právem, byť v první vlně se vždycky mluví o té výkonu, aby to hlavně běželo, jaký to má rozlišení a prostě kolik to vytáhne a kolik to má teraflopu, tak to je mnohdy při tom praktickém nasazení jako na větší překážku, že jo? To jsme konec konců toho byli opakovaně svědky i třeba u switchových her nebo u nějakých portů, který se objevily třeba v případě strategií na tabletech a telefonech, že prostě tomu UIčku je potřeba věnovat zvýšenou pozornost, pokud ten hráč má skutečně na tom menším displeji se zorientovat podobně, jako když doma kouká do prostě velkého monitoru nebo notabene na televizní obrazovku. Takže jsem zvědavý, jestli to takovýmhle způsobem budou sledovat i ty ostatní firmy a to si myslím, že je něco, co odlišuje Steam Deck už v tuhle chvíli od těch jiných konkurenčních zařízení, který často i pochází, já nevím, z Číny, je od ještě méně známých výrobců, než jsou takový ty jako exkluzivní výrobci hardwareu, který známe my tady, který samozřejmě teoreticky by na to taky dosáhli, ale s ohledem na ty, že ty zařízení se prostě nestanou masovkou a tak trochu to ty vývojáři předpokládají nebo vydavatelé hned na začátku, tak prostě neměli důvod jim věnovat takovouhle jako specifickou péči nad rámec toho, že třeba ano, ty hry mnohdy obsahují sami o sobě nějakou možnost škálovat třeba ten interface, ale možnost škálovat ho je přece jenom zase pořád něco trošičku jiného, než když by tam byl nějaký celý profil, který by si zvolil, že by ta hra poznala, že běží na Steam Decku, nebo ty bys to někde v nastavení zvolil a celý by se to tomu přizpůsobilo, dejme tomu včetně ovládání, který by nebylo jakýmsi generickým gamepad ovládáním, ale třeba Steam Deck ovládáním, včetně využití těch spodních tlačítek a těch prostě haptických plošek a podobně. To je pravda. Já si vás říkám, jako, co si od toho vývojáři budou slibovat, když to ve výsledku projde, jestli vysloveně chtějí tu hru dál ještě customizovat pro nový hardware, nebo jestli to plně další jako PC, další jako extension té PC platformy, protože z mnoha ohledů my víme, že vlastně všechny hry, které Steam nabízí, by měly být mají dostupný a fungující víceméně bez kompromisu, že jo? To je jako výsledek té zprávy. Hele, já myslím, já bych to úplně takhle jako neřekl jako otevřeně, nebo jako takhle jednoznačně, protože jak už tady Jirka i naznačoval, vlastně ten základní operační systém, na kterým to poběží, když si to doneseš z krámu, asi ne, ale když to přijde, tak tam bude ten SteamOS a to je Linuxový modul, nebo prostě, díky, jasně, distribuce. Takže vlastně musíš mít ty hry buď to nativně podporovaný Linuxem, nebo spíš podporující Linux, anebo musí fungovat v rámci té emulační vrstvy, můžeme tomu tak říkat, Proton. Jasně, no. Přesně. Takže prostě ta sada nějakých knihoven a nástrojů, který vlastně umožní bez virtualizace spustit Windowsovské hry na Linuxu. To množství se neustále jako rozrůstá, ale myslím, že Valve nikde explicitně jako neuvedlo, že prostě jako všechno poběží bez kompromisu. Oni samozřejmě používají takový ty vzletný slova, jako zahrajte si hry, nebo všechny hry z vaší knihovny, jo, a takovýhle, protože ano, je tam v rámci toho marketingu takový ty zadní vrátka v tom, že si můžeš smazat SteamOS a neinstalovat Windows a pak už bys tam měl mít možnost spustit vlastně cokoliv, ale jestli bez kompromisu, to si myslím, že je jako přehnaný, nebo neopírá se možná o ten výkon, nebo něco takového. Tady ta zpráva, nebo obecně to oznámení, který právě stojí na tom, že to je vlastně jako
izolovaná, ale neizolovaná platforma je docela jako vhodný pro mě, protože já vlastně nechci přenosný PCčko, já chci něco, co je trošku kurátorovaný, což je právě to, co Steam Deck takový nabízí. A současně je fajn to, co říkáš ty, že ty vlastně jako uživatel budeš mít možnost to wipnout a víceméně instalovat všechno, co budeš potřebovat. Což jako zase otevírá vrátka zase dalším lidem, kteří chtějí od toho hardware trošičku něco víc. Lidi, kteří možná budou Steam Deck kupovat nejenom kvůli hrám, nebo možná ne vůbec kvůli hrám, ale kvůli možnostem, který mají s tím spojený. A tady to je celkem jako, vlastně mě zajímalo ta motivace těch zákazníků, kteří kupují, vlastně, kdo to kupuje kvůli skutečně těm hrám. Entuziasti nějaký. A nebo kvůli hardwareu, kvůli tomu, že to třeba bude potenciálně nějaký sběratelský kousek, když nevyjde eventuálně, a nebo je to prostě jenom jako nadšení, jak říkáš ty, nadšení z nového hardwareu, z nového něčeho vlastně, protože přece jen těch jako nových věcí na úrovni PC, co je platformy, se to neobjevuje, že tam těch jako ceremonií, kdy vychází nový konzole, nechodí v takových vlnách. Tak bych vlastně chtěl vidět, co si od toho každý slibuje eventuálně. No, hráči jsou podle mě od přirozena prostě zvědaví a ta poptávka o tolik víc převyšuje tu nabídku, že ačkoliv nechci tvrdit, že dát za takovou věc třeba 15 000 je málo, tak prostě pro spoustu zákazníků to podle mě byla hodně impulzivní koupě, že se prostě obávali toho, že to rychle zmizí, právem se obávali toho, že to nebude a prostě na to skočili, prostě riskli toho s tím, že mají asi docela dobrý předpoklad, že pokud by se hned po vydání neukázalo, že to je nějaký výbuch a to přece jenom by chvíli trvalo, tak mají jistotu, že to prodají. A i když se na tom nebudou snažit vydělat nebo jako zneužít tu svoji pozici, tak se jim třeba ten vklad finanční vrátí, kdyby se jim to nakonec nelíbilo. Takže já bych řekl, že s ohledem na to, kolik toho asi reálně bylo k dispozici, tohle mohli v té první vlně úplně v pohodě vykoupit nebo si o tu předobjednávku přihlásit prostě čistě nadšenci. Lidi prostě pro který vyhledávají něco nového, rádi zkouší nějaké jako technologie, originální věci. Neříkám stejný lidi, ale podobní lidi, kteří si prostě koupí chytrý hodinky, když se první objevili na trhu, nebo prostě robotický vysavač, protože prostě rádi zkouší nový věci. Jsi vyjmenoval všechny věci, které jsme tady řešili v posledních myšmaších. Nenapadlo mě nic jiného, co v poslední době posunulo nějak jako planetu Zemi kupředu, než tyhle dvě věci. To dělají, určitě. Já to vidím podobně v tom, kdo si to pořídil a souhlasím s Jirkou a asi nějak s všeobecným názorem, že prostě šli lidi, kteří mají Steam, hrajou hry, si to tam kliknout a zarezervovat. A vlastně úplně nevidím jako příliš ne reálný, ale spíš takový jako použitelný, že by to skutečně fungovalo v těch nějakých nastavených scénářích přímo od Valve. To, že prostě člověk sedí u klasického monitoru, má tam píchnutý Steam Deck do nějakého doku, ten se bude prodávat zvlášť, což je možná taková trošku nevýhoda, ještě nevíme, kolik vlastně bude stát, případně to připojí kabelem a že to vlastně používá jako desktopové řešení pro, dejme tomu třeba nějakou kancelářskou práci nebo jako student pro prostě psaní nějakých svých prací do školy a že pak na tom hraje. Já myslím, že jako ty oddělené řešení tady jsou vždycky jako zajímavější a lepší. Jo? Prostě notebook ti dá asi větší komfort než tohle, nepotřebuješ tomu žádný monitor, klávesnici, nic, prostě někam to jako vybalíš a můžeš na tom pracovat. Z druhé strany počítač na hraní, čistě na hraní ti asi jako taky dá prostě víc než jako takováhle věc, ale to spojení, to je asi to lákavý, to, že to můžeš jít na cesty. Na druhou stranu myslím, že bychom neměli úplně přehlížet to, co zaznívá jako jeden z nejhlasitějších nebo největších bodů kritiky, vedle třeba toho UIčka a toho rozhraní, to, jak tam budou ty věci čitelný, tak se často zmiňuje ta váha, nebo hmotnost, teda bych řekl správně. Hmotnost toho zařízení, určitá i ergonomie, protože pravda, ten design je takový trochu retro. Mně se třeba úplně jako tolik nelíbí, ale to už je zase to hrozně vypadá jako něco z 90, jako Game Gear nebo Atari Lynx, samozřejmě to všechno zaobleníš, ale připomíná to ty masivní handheldy, které se snažili konkurovat původnímu Game Boyi, nabídli třeba už barevné obrazovky, ale prostě žrali milion baterek, byly tlustý, těžký, široký. A vedle toho ten Game Boy vlastně, který měl jako méně atraktivní hardware, prostě tou jednoduchostí, ale takovou přímočarostí a snadnou uchopitelností se zdál být nakonec lidem přitažlivější. Tohle nás trochu vrací do takových těch dob, že prostě museli jsme tam narvat spoustu věcí, takže se to trochu na tom obalu projevilo. Jaký ovládací prvky jste tam chtěli dát? Ano, že prostě dejta tam. Jasně, je to tam prostě jako všechno, doslova vlastně ten D-pad a pak ty tlačítka Y, B a X, ty vlastně jako skoro jako tečou z toho zařízení tak trošku, jo, úplně na těch hranách. Takže jo, jako ta ergonomie vypadá, já nechci říct strašidelně, jo, protože ono se to prostě asi bude dát normálně ovládat. Ta hmotnost, to je určitě objektivní nějaká výtka či obava, která zaznívá. I já to v sobě mám, byť říkám, jako jsem vlastně docela nadšený z toho zařízení a těším se, pokud to bude splňovat ty hardwareové specifikace a bude to fungovat na tom ty hry, tak ano, těším se na to, že si budu moct v tom vlaku sednout a hrát, ale zase je to jako nějaká varianta toho používání. Jo. Myslím, že prostě lidi, kteří třeba, já nevím, jezdí jenom po Praze nebo po nějakém velkém městě, nebo
jezdí třeba autobusem, jo, a v tom autobuse není zásuvka, jo, nemají tam takový ten jako komfort větší, jako třeba v tom vlaku je, díky tomu prostoru, takže třeba pro ně to tak jako být nemusí. A já, co se týče té hmotnosti, tak já jsem jako zkoušel si prostě tak jako různě vzít do ruky doma nějaké jako věci, u kterých jsem viděl třeba kolik váží, nebo to na tom štítku mají. A když to člověk má chvilku, tak to nepřijde nějak jako na závadu. Jo? Ale je pravda, že ležet na zádech a mít Switch, který je asi o 150 gramů nebo skoro 200 gramů lehčí, a ležet jako na zádech a mít ho prostě takhle, to úplně příjemný. Tak to jako není úplně příjemný. Takže jako ano, většinou si prostě i s tím Switchem sedám, nebo si podtestrkám nějaký polštář nebo něco. A ano, ta hmotnost prostě může být problém. Problém může být i zahřívání. Jo? Taky málo kde se to zmiňuje, nebo málo kde se to řeší, ale to zařízení nepochybně bude topit. A pokud na tom budeš prostě hrát něco s lepší grafikou, jo, ne prostě nutně nějakou 2D třeba věc nebo něco, kde opravdu ten výpočetní výkon pojede na maximum, tak to taky může být problém. Jo, to určitě. Může být strčit to do batohu nebo prostě vůbec to převážet, jo, pro někoho. Jo. Třeba pro holky, který prostě obvykle tahají spíš nějakou kabelku nebo prostě tašku přes rameno nebo něco, tak to taky pro ně nemusí vůbec jako fungovat. Jo, no, prostě. Tím se vlastně dostáváme k takový té praktické využitelnosti, nebo kde vlastně takovýhle zařízení využiješ, právě to mystérium okolo té hmotnosti, kterou sice známe, ale něco jiného je si to právě představit, a to se už není jenom o tom prostě vzít si do ruky nějakou cihlu a zkoušet, jakou má hmotnost, protože ten výsledný dojem bude hodně ovlivněný právě i tou ergonomií, jak dobře se nám to bude držet, protože ten vhodný tvar může jako zmírnit nějaký si negativní efekt plynoucí z té hmotnosti. Naopak nějaký nešťastný tvar může třeba jako posílit takovýto přesvědčení, to se mi ale jako blbě drží, to se pronese a tak dál. A s tím se přímo vlastně jako pojí ta otázka, kam se ty handheldy třeba i za posledních 20 nebo 30 let jako posunuly, jo? Nakolik se proměnily, protože handheld pro mě byl, no a to je právě taková otázka, no, možná v době třeba PSPčka naposledy, jako zařízením, u kterých už jsem měl pochyby, protože to bylo taky dražší, to souviselo s takovým luxusnější podobou. To bylo tak naposledy, když jsem tu věc byl ochotný vytáhnout v MHDčku, jo. A pak už jsem to nikdy neudělal, nebo možná úplně jako nahodil, nebo pod nějakým tlakem času něco recenze, blabla, jo, s Vitou, nebo prostě s tím Switchem. A to trochu omezuje to nasazení, nebo ne omezuje, tak jako to nemusí každý cítit stejně. Někdo si může třeba teďka klepat na hlavu a říkat si, že prostě se Switchem prostě jezdí hromadnou dopravou úplně běžně a nevadí mu to. Mě to trochu vadilo by, že jak to přitahuje tu pozornost, což už souvisí s tou velikostí právě často a s tím, jak to jako vypadá. Přesně, nebo digihry dřív to nikoho prostě nevzrušovalo a konec konců ještě ani ten Game Boy, teda dokud třeba, nebo když už nebyl třeba úplnou raritou, že lidi byli zvyklí to vídat. Tady to bude jiný. A co to pak znamená? Kde to budeme teda používat nejčastěji, když pominu tu možnost přesně připojím si to k doku nebo připojím si to k monitoru, a jestli to teda pak má ještě takový jako efekt, a pro koho? Pro třeba konzolisty, kteří mají třeba notebook na práci, ale nemají herní počítače, mají konzoly. A nebo to bude takový ten efekt, který spousta hráčů určitě zná, a sice, že hrajou na handheldu, ale vlastně hrajete doma, jo. Sedíte na gauči a i si určitě jste se někdy přitom přistěli a říkáte si, mohl bych si to teďka dát na tu televizi, třeba jako ten Switch, nebo ale no vlastně ani asi nemusím. Jsem přivězí, se zvednout a udělat to. No. Tak jestli to třeba nedopadne takhle, což neříkám, že je nutně jako na závadu, nebo že na tom by to zařízení bylo bitý, ale vlastně by to bylo trochu škoda, kdyby taková ta jako praktická použitelnost, která je samozřejmě daná tady určitým jako pocitem, jo, je to jako osobní, je to nějaký subjektivní dojem toho, jak se u toho zařízení budeme cítit a nakolik se budeme cítit, jestli nám to třeba jako nezúží ten profil těch situací, ve kterých se nám to bude zdát jako dobrá věc. Třeba prostě vezmete si Steam Deck, já nevím, na koupak? No. Nebo na pláž? Jo, teď třeba na pláž nebudete moc jet, ale jo, jako víš, nebude ta cena, velikost, prostě celkový, i třeba přesně, že na to budeš muset nějaký obal, teď to všechno bude takový jako rozměrnější. Trochu jako na překážku takovému tomu instantnímu použití, který si třeba pojí s mobilem, i když ten je samozřejmě taky drahý, ale zase mu pomáhá ta velikost. A druhá věc je nejenom velikost toho jako fyzického deviceu, ale i ty hry, na to vychází ve výsledku, protože pokud Steam Deck, když to budeš vracet. Steam Deck, přesně. Tak Steam Deck bude obsahovat, že řekněme, Steamové hry, což jsou jako a priori vlastně velký PCčkový /konzolový tituly v mnoha ohledech. No. Ale, okay. A co chci ale říct, že ty mobilní hry jsou stavěny na mobil a na tu situaci, ve kterých ty mobil používáš. Že skutečně jsou jako handheldové hry ze Switche jako dělaný na cesty vysloveně mnohokrát, že to je fakt jenom jako využívá ten hardware, ale nejsou to kapesní hry, které můžeš rychle využít, rychle zase položit, to, co běžně děláš na cestách. Jasně, jako ta filozofie za tou mobilní hrou. Ano, to je to, co pomáhá. No, tak to Steamu je jako
obrovská hromada. Tak her, pak tam právě otázka, jestli nakonec nebudeš třeba, jako neskončíš u civilizace a nebudeš na tom prostě hrát právě něco jednoduššího, jako a pak už ale zase řešíš přesně potřebu Steam Deck, nepotřebuje na to třeba iPad, nepotřebuješ, jakože už pak zase se jako klíží určitý jako cílový skupiny a toho hardwareu a pak je tady samozřejmě ta baterka a její výdrž, že to jsme jako no, ale to je pravda, to je docela velký téma. Takže co jsem pochopil z nějakých aspoň prvních specifikací, tak se to pásmo odhaduje mezi 2 až 8 hodinama, v závislosti na tom, co hraješ, což je jako docela divočina, protože... Takže to klidně může být i méně než 2 hodiny. Ano, třeba. Tak. A 8 hodin to bude v případě čeho? Jako super nenáročných her, co poběží v malých detailech. Budík ti tam poběží. To je dost budík. Na zhasnutý obrazovce. A i backgroundový nějaký tady schovaný. Ten buy režim. Ale musíš prostě snížit a všechno. To je nepochybně taky bod kritiky, který není radno přehlížet a určitě to vždycky bude zase vycházet z toho, jak to kdo chce používat, takže pokud to nebyl jenom impulzivní nákup od lidí, kteří si to zarezervovali v té první vlně, tak podle mě nad tím taky museli aspoň trochu přemýšlet, protože 2 až 8, a jak Jirka trefně poznamenal, tak to taky může znamenat méně než 2. To je málo. Je to málo, pokud to prostě budeš chtít opravdu využít někde vzdáleně, zcela od elektřiny a tak dále. A pak si taky umím představit, že ne všichni budou ochotní, i kdyby tu elektřinu měli na dosah, tak se někde opásávat prostě kabelama a podobně. Jo. Pro mě prostě z toho mýho úplně ryze osobního pohledu je to prostě spojený s tím, že teď prostě jezdím tím vlakem, takže ta zásuvka je tam na dosah, v podstatě personálního charakteru, že každý má prostě zásuvku, připojuju do toho ten notebook, když je potřeba a podobně, takže vlastně mi to jako nevadí, umím si to představit. Takže zase jako věc, která u mě třeba odpadá během té cesty, během toho cestování. A takové ty věci, jak tady Jirka mluvil o tom, že třeba se zdráhá vytáhnout Switch v MHDčku, nebo jestli bychom si vzali Steam Deck na koupák, tak to je ve mně taky takový jako trochu pořád jako problematický, že já si taky úplně nemůžu představit, jak to vlastně bude vypadat, když se začnou míhat nějaký obrázky a začnou tam něco hrát a prostě jestli tam ty lidi, kteří budou vedle mě sedět, toto budou čumět nebo nebudou. Protože... Lost from Beyond v tramvaji. Půlka vošoustu za tebe, to bych třeba mohl přesně, protože do toho notebooku zase je to jako nějaký písmenka, nějaký psaní, to jako lidi moc nezajímá. Že? A navíc notebook je běžný. Píše, že to... A notebook má každý, přesně. Jo, takže to jsou taky všechno prostě věci. Pořád to ale u mě přebíjí jako ta vidina toho, že si budeš moct zahrát ty jako velký počítačové hry na cestách, pokud to bude fungovat samozřejmě, případně i doma. Já myslím, že i jako ten scénář toho, že prostě hraješ doma a nesedíš u svého počítače, ale sedíš prostě na gauči, tak že vlastně je furt platnej. A myslím, že vlastně to i někdo tam jako popisoval u nás. Často se to objevuje obecně. Přesně, má malý děti, jo, prostě komp mají v pokojíčku, k hraní se vlastně nedostanu pořádně, mám akorát tak čas prostě si na chvilku jako sednou u televize nebo něco. A to je přesně ta chvíle, kdy často lidi mají puštěnou televizi a mají v ruce telefon a něco tam brouzdají. A to je přesně ta chvíle, kdy si to asi možná zapneš, odehraješ si prostě něco. Jasně, zase se musíš jako spokojit s tím, že když je to dlouhý RPGčko, tak asi neodehraješ moc. Když je to fotbal, tak zahraješ prostě jeden fotbal a jdeš vlastně od toho a seš spokojený. To by i chtělo, aby se to pojilo právě s těma hrama, aby ten Switch, podobně jako Switch, ten Steam Deck prostě instantně vypínal, zapínal, aby prostě ty hry se okamžitě spustily, aby si to mohl nechat v nějakém standby režimu a ono si to právě ve standby režimu za 2 hodiny tu baterku nevyflákalo, ale aby si to mě mohl nechat třeba půl dne, protože to právě tu zase praktickou využitelnost toho Switche hrozně jako boostuje. Právě to, že je to vždycky po ruce, že to nemusíš vlastně nikdy naplno vypínat, že ti dokonce běží ta hra na pozadí, to je jenom jako prosvítíš displej a pokračuješ tam, kde si přestal, to je hrozně super, tím se že vrátili prostě k té filozofii, kterou měli už vlastně na DSku a podobně, jo, že jste jenom jako zaklap a pokračoval si. A napadly mě k tomu ještě dva postřehy. Jedna věc je, že docela často jsem vídal takový komentář ve stylu, teda od lidí, co si to objednali nebo o tom minimálně uvažovali, hele, když jako to selže v těch ostatních věcech, tak si myslím, že to bude super věc na hraní streamovaných her. Ale to mě teda, musím říct, už přijde jako takový hledání nějakého využití za každou cenu, protože si myslím, že skutečně jsou tady lepší, proto jednodušší a levnější a méně jako sofistikovaný způsoby. A pořád bych si kladl tu stejnou otázku, jo. Jak chceš teda ty streamované hry hrát, když je budeš hrát doma, není jednodušší je zahrát na notebooku, když je hrát na cestách, tak zase přesně to cestování s tím a streamovaný hraní na cestách, to samo o sobě pro spoustu lidí je spíš jako oxymoron. Jasně, ale tak prostě klipsna na gamepad a mobil mě furt přijde jako hodnější řešení. Právě pro řadu lidí už to je, že jako vlastně něco k tomu mají a nemusí dělat, nebo kvůli tomu kupovat extra zařízení. Já říkám kvůli tomu, ale obhajovat si to tím, že na to použiju taky. Ale jako chápu, že třeba když máš x jiných důvodů, tak tohle může být pro tebe jenom dalším z řady, to samozřejmě respektuju. A druhá věc, která mě zaujala zase, aby jsme byli právě takový jako vyvážený a nejenom kritický, je skutečnost, že se posledních dnech hodně mluvilo
o tom, jak je to vlastně s rychlostí toho úložiště. A obecně jsem narazil na spoustu komentářů, kteří zpochybňovali právě tu SD kartu. Bez ohledu na to, jaký to úložiště si vybereš a jak rychlý bude, jak bude velký, jak bude svižný to interní. Takže SD kartu, to se od prvních dnech objevilo jako zprávy, že jako, no to je fajn, že to jde samozřejmě rozšířit tou kartou, ale to neberu ani vážně, protože to nebude určitě ono. A skoro okolností dneska ráno, když jsem jel do práce, tak jsem zaregistroval zprávu, že IGN všechny ty hry, které hráli a testovali, tak hráli z té karty. Což si myslím, že svědčí o tom, že to praktické využití té karty je nezpochybnitelné, nebo že to není něco, co je na překážku tomu hraní. Ty, jak jsem mluvil o té instantní přístupnosti toho zařízení, tak vlastně podle těch specifik by měl tohle Steam Deck mít, to znamená nějakou obdobu Quick Resume, jako má Xbox. Tak to stejný, prostě, že ti to dumpne tu hru na nějakou tu ramku 16 gigovou a ty v podstatě tu konzoli, počítač zapneš znova a on nestartuje, nebo doufám, že nebude startovat jako počítač, ale že právě jako díky té utilitárnosti a tomu SteamOS ti prostě skočí do nějakého menu a ty jenom odstartuješ tu hru, vlastně seš tam, kde jsi byl, nebo možná ta hra třeba zůstane zapauzovaná, já nevím, jo, a když to jen dáš do nějakého standby. Takže to by bylo vlastně fajn a to je určitě plus k tomu zařízení, jako určitě jo, protože prostě jo, můžeš hrát i na notebooku výkonným ve vlaku, taky to funguje, jo, nebo venku prostě na zahradě, určitě jo, ale vlastně je to méně pohodlný. Mám skoro pocit, že tady ta instantnost už je dneska jako asi i povinností z pohledu výrobců, že už si na to lidi tak zvykli ze všech možných úhlů pohledu, že když to nedostanou, tak budou výrazně cítit nějaký nedostatek. A ještě bych se chtěl otřít o jednu věc. Často se setkávám s tím, že lidi jako zmiňují, že tohle je Switch killer, ale myslíte si, že vůbec je Steam Deck jako konkurencí pro Switch? To mi úplně nahráváš, protože já jsem přesně myslel na to stejný téma, když teďka Zdeněk mluvil, právě shodou okolností, když se dotknul těch notebooků, že já jsem přesvědčený, že teďka, ale i do budoucna, až to zařízení bude masově třeba dostupný, nebude se na něj muset čekat, že budeme prostě potkávat na internetu do nekonečna články typu mám si koupit Steam Deck nebo Switch, co je lepší, kde jsou lepší, kde furt to budou srovnání, ale skutečnou konkurencí pro Steam Deck jsou z mýho pohledu herní notebooky nebo jakýkoliv notebooky. Souhlas. Jo, prostě ano, bude to svádět k tomu tím, jak to zařízení vypadá, ale člověk, který bude uvažovat o Steam Decku, já neříkám, že tady nejsou jako lidi, kteří by taky to měli postavený Switch versus Steam Deck, ale já jsem přesvědčený, že to ve větší skupině budou lidi, kteří zvažovali nějakou herního notebooku nebo notebooku, na kterém by i hráli. A budou se rozhodovat mezi těma dvouma zařízeními. Notebook nebo Steam Deck. Ne Steam Deck nebo Switch, protože to jsou diametrálně odlišný zařízení ve smyslu té herní nabídky. Tak, jasně, že na Switchi máme taky některé teďka už hry západní, prostě takový ty mainstreamovější, ale znám jenom málo lidí, kteří by si koupili Switch, pokud vůbec nějaký, nebo málo, i se setkám s tím názorem, kteří by si koupili prostě Switch kvůli tomu, aby na tom hráli třeba Wolfensteina. Je tam, ale myslím si, že to úplně není ten důvod, proč by si měl sáhnout o Switchi. Ale já si vlastně myslím, že taková ta jako hlavní část těch názorů, nebo spíš takových těch otázek do placu, jestli je to Switch killer nebo není, možná přichází od těch lidí, kteří třeba uvažovali nad tím, že by si Switch koupili, právě s tím, jak si do toho pronikají ty západní hry, že je třeba vlastně nezajímá ta produkce Nintendo příliš a vlastně jako chtěli z toho mít přehrávač západních her nebo multiplatformních her, ať teda jsem úplně takhle jako uzavřený tomu západu takhle nebo nakloněný k němu. A právě čekali, že když by Nintendo představilo Switch Pro, což se nestalo, byl Switch OLED a to jako bylo nějaký zklamání, řekněme, nebo minimálně nenaplněné očekávání, tak podle mě očekávali, že prostě s nárůstem toho výkonu ještě u vývojářů a vydavatelů třetích stran vzroste zájem tam ty hry portovat a mít tam je a chtěli z toho mít podle mě tohle. A když přišlo to PCčko v podobě toho handheldu od Valve, tak jako to pro ně bylo vlastně to, co chtěli. A proto se objevovaly ty články dle mýho, nebo z velké části, a proto se objevovaly ty názory. A teď je prostě Nintendo mrtvý a Switch mrtvý. Ale přesně je jako důležitý fakt vymezit, že to, že se ty zařízení jako podobají, podobají. Prostě je to handheld s displejem uprostřed a ovládacíma prvkama na straně. Ale to je vlastně skoro ta jediná podobnost, která tam je. Jo, ano, pokud bychom hledali dál, tak já nevím, můžeš prostě streamovat nějaký hry na Switch a tady jakým těch streamovat. Ale jsou i podobnější zařízení Switchi, jako přesně, že používali i ten systém těch Joy-Conů, třeba u těch PCčkových, to je další věc. Mobilních věcí. Ale Switch, podle mě, pro jako drtivou většinu těch zákazníků, kteří jako pochopili, že ty západní hry tam asi jako tolik nebudou, tak prostě je nedílně spojený s tou exkluzivní nabídkou titulů od Nintendo a her od Nintendo, nebo her, který mají ten charakter a prostě jako kupují to proto. A je to prostě konzole pro tyhle hry a není to přehrávač
PCčkových her nebo přehrávač multiplatformních titulů. A to je zase ten Steam Deck. Takže prostě já v tom taky ty spojnice nevidím a přijde mi vlastně hrozně krátkozraký nebo jako nepoučený to vlastně vůbec jako jakkoliv dávat vedle sebe nebo to porovnávat. Samozřejmě nad rámec nějaký ergonomie nebo prostě nějaký váhy, ale dál už to prostě žádný spojnice nemá. No. Tak souhlas. Já myslím, že Steam Deck typického Nintendo zákazníka neodvede. Ten chce ty svoje hry, ty svoje značky. Pak tady vzniká možná malý průnik, nebo malý, možná velký. Lidí, kteří fakt chtějí hrát v klidu, ne nutně u počítače, ale chtějí si vyzkoušet ty hry, které považují za ty velký, za ty západní, za ty atraktivní, technologicky nějakým způsobem. Možná, jo. Otázkou je, kolik jich je, ale to se dozvíme asi v budoucnu. Možná to v pravém slova smyslu nikdy nebyli zákazníci Nintendo, ne protože se jima dosud nestali, ale prostě právě protože, jak jste někdo řekl, pořád váhali, pořád vlastně čekali, pořád jako čekali na další hru nebo něco, co to legitimizuje, a to vlastně znamená, že v pravém slova smyslu k tomu Nintendo vlastně nikdy nebyli nakloněný, takže to, že si teďka třeba koupí ten Steam Deck, pořád nemusí být jako skutečná jako ztráta toho Nintendo, protože by třeba potom Switchi nesáli ani v tom případě, že by tady ten Steam Deck jako nebyl, že by prostě neměli na vybranou. Já mám ještě úplně poslední věc, k tomu Steam Decku, malinko se vracím ještě k tomu rozhraní a tomu UIčku, mě to napadlo až v průběhu toho povídání. Když se mluví o streamovaných hrách, to znamená prostě o streamování her tak, jak vypadá 1:1 třeba na Xboxu, řekněme, přes xCloud a streamuješ se do mobilního telefonu prostě s úhlopříčkou, nevím, kolik to má, 5,5, něco takového. Tak ano, jako jsou tu a tam články nebo tu a tam nějaký komentáře, jakože prostě tahle hra už nejde moc hrát na tom streamovaný hraní nebo přes streamovaný hraní, protože prostě má to rozhraní tak titěrný, že to nejde přečíst. Ale vlastně jako mně nepřijde, že bychom tohle téma řešili nějak plošně. Že se skoro nezmiňuje, nebo třeba to hrozně málo. S tím, že to samotný streamovaný hraní pořád není tak rozšířený, aby jsme se v té debatě dostali dál, aby jsme se právě nebavili už jenom o tom, funguje to, nefunguje. Ale jaký to vlastně je ten zážitek? Aby jsme se dostali do té druhého plánu té debaty, to tudíž jako skutečně je to i dobrý v tom. Jasně. No já narážím prostě na to, že v momentě, kdy se ten Steam Deck objevil, tak opravdu jako spoustu lidí v podstatě to odsoudilo úplně během pár vět. Jako je to naprosto nepoužitelný, 1280 na 800, na tom nebude nic prostě vidět, je to úplně k ničemu a pokud to prostě jako to UIčko nepřijde přesně nějakým updatem do té hry, tak aby bylo vhodný pro takovýhle displej, tak je to prostě úplně jako hotový, vyřízený, Valve to může zabalit a konec. A to je vlastně pro mě takový jako strašně zvláštní, že vlastně ty spojnice tam vidím, ale jako zmiňují se hodně na té straně Valve a neříkám to, protože jsem si to rezervoval, neříkám, protože za to utratím ty peníze, jo? Prostě spíš mi jde o tohle. No a porovnávat podle mě to pak nemůže ani ze Steam Machines, pokud tady máme něco porovnávat, protože se Steam Machines to je úplně jiný svět, krabičky, který prostě si Valve nechávali, dejme tomu dělat taky od jiných výrobců, tady to nechali u sebe, alespoň prozatím, tak to taky tam podle mě úplně nevidím to srovnání. Jsem nesmírně zvědavý, jak to dopadne. Jsem nesmírně zvědavý, jak to bude vypadat, jak to bude fungovat, jestli ty hry na tom poběží, kolik jich vlastně poběží, jestli přes ten Proton nebo na tom Linuxu, jestli bude taková ta dostatečná nabídka, já nevím, těch prvních 1000 her, který jako hrajou všichni a pak zbytek už to bude case by case. Jsem fakt jako nesmírně zvědavej a ty důvody prostě jsou, který tady Jirka vyjmenoval. Prostě zajímá mě ten hardware a chci to vyzkoušet. Totožně já taky nejsem úplně zákazník. Já vím, že mě to nějak obecně handheldový hraní se jako mimí, ale vlastně bych opakoval, co si řekl. No, zajímá mě hardware, zajímá mě vlastně výsledek a možná spíš jako ten finanční výsledek, než nutně ten jako přijmou hráči, protože to je samozřejmě docela otevřený, ale taky to může být další hardware, který Valve vyplivlo a ten umřel a s ním spousta dalších věcí. Tak snad ne, no. Tak uvidíme a mezi tím se můžeme přesunout na další téma. V tom dalším bloku mrkneme na Ubisoft. Já myslím, že dokonce ani není potřeba, aby jsme to procházeli chronologicky a nejdřív se věnovali X-Defiantu, protože to oznámení přišlo jako první na řadě minimálně z těch, kterých se chceme věnovat. Můžu dát za tím stranou i ty Skull and Bones, protože to už považuji do určitý míry za nějaký running joke v tom smyslu, jak dlouho na to čekáme, ale samozřejmě se toho určitě dočká, nebo určitě se toho dotkneme. Jestli se toho dočkáme, to si vlastně taky stejný nejsem. Ale já musím ze všeho nejdřív prostě ventilovat svý zklamání ze stavu, v jakém pravděpodobně je hra Beyond Good and Evil 2, která se potýkala nepochybně s obrovskýma problémy ještě předtím, než byla oficiálně oznámená, protože k nám neustále proudily ty zprávy o tom, že to prochází nějakýma restartama, unikly nějaký videa, unikly nějaký obrázky, koneckonců s nějakýma potížema se potýkal i ten první díl, nebo možná obecně hry od Michela Ancela, ale nechci mu teda jako křivdit, ale že to nebyly prostě projekty, které by byly instantně hotový, nebo které by třeba jako vždycky vycházely podle plánu, nebo ten jejich vývoj probíhal podle plánu. Ale teda musím říct, že ze všeho nejvíc mě znervózňuje
to konstatování Ubisoftu, že nejsou ještě ani jako připravení, nebo se neblíží tomu momentu, kdyby byli ochotní mluvit o datu vydání, jo, což nasvědčuje kromě jiného tomu, že se spíš jako vzdalujeme tomu bodu, protože když se pohlídneme tak 2-3 roky nazpátek, tak o té hře bylo mnohem víc slyšet a byla mnohem víc vidět. Ukazovala se na akcích Ubisoftu nebo před akcemi Ubisoftu, viděli jsme nějaký záběry, vývojáři o ní mluvili. A ta komunikace naopak se utlumila, což nikdy nevěstí nic dobrýho. A samozřejmě veškerý tyhle ty pochyby nebo obavy fanoušků určitě se znásobily po tom, co Michel Ancel opustil nejen Ubisoft, nejen Beyond Good and Evil 2, ale i Valve a obecně svět videoher. A samozřejmě to tehdy doprovázely komentáře jak z jeho strany, tak ze strany těch týmů, obou. I v Ubisoftu, i od autorů Valve, což je úplně náhrada, nevzniká v Ubisoftu, to vzniká v nějakém evropském, francouzském studiu. I když teda Beyond Good and Evil vzniká taky v Montpellier. No, chci tím jenom říct, že samozřejmě se všichni zapřísahali, že on tu svoji práci dokončil, už tam není zapotřebí, všechno je v pořádku, oni už to jenom dotáhnou do finále, ale to jako úplně nevypadá teda. My ani nevíme, v jaký fázi, nebo ne v jaký fázi, to, že nevíde, to víme, že, ale co jsou ty důvody těch odkladů. My nemáme úplně konkrétní info o tom, jestli se hra restartovala nějakým způsobem, nebo jestli došlo k nějaký kolizi vizí a podobně. Ne? No, restarty tam proběhly, to myslím, že je spíš jako veřejným timestream, to ani možná jako Ubisoft netají, že se ta vize nějak jako vyvíjela, by to možná nazvala herní společnost, lepší, než jako, že ji úplně pozměnili. Ale ano, no, součástí té nekomunikace je i to, že vlastně tu nejistotu hráčů umocňuje fakt, že protože vývojáři nekomunikujou, tak automaticky si fanoušci představují ty nejhorší možný scénáře, ty katastroficky. No, to často nebývá daleko od pravdy. Vy právě Skull and Bones, jo, že když ty firmy jako ani nemluví o tom, v jakém stavu se ten titul vlastně nachází, nebo ten projekt, tak to obvykle znamená, že to není úplně jako za rohem. Myslíte, že za tímhle stojí ta skutečnost, že Ubisoft je strašně velká společnost? Že prostě ano, pokud to byly restarty vizí nebo možná vyhodnocení toho, že ta vize, na základě který se ta hra po nějakou dobu vyvíjela, není dostatečně silná, lomeno zajímavá, lomeno už jí ujel vlak, už prostě nesedí do těch trendů, že prostě to je ten problém, protože u těch Skull and Bones, pokud teda budeme věřit tomu, co se objevilo na Kotaku, ale co se vlastně říká už poměrně dlouho a určitě se to netýkalo jenom Skull and Bones či Beyond Good and Evil 2, ale určitě v nějaký fázi třeba Assassina a tak dál, že to prostě je tohle, že jako je tam tolik lidí, kteří o tom musí rozhodovat a tolikrát to převrátit to téma nebo tu vizi a ten koncept, že prostě nakonec uplyne nějaká doba, která vlastně působí na ty hráče hrozně dlouho, jako třeba rok a půl nebo 2, kdy se skoro nic neděje a právě takový limbo divný. A po něm pak prostě někdo přijde a řekne, dobře, tak teď to předěláme, protože jsme se rozhodli to udělat jinak. A nedej bože, když se to prostě některá jako opakuje, tak je to prostě proto, že je Ubisoft tak obrovský? Já jsem si skoro jistý, že ty paralely, které vlastně docela dobře jsme si mohli přečíst právě v souvislosti s Skull and Bones, budou použitelné i tady, protože oni se často hodně opakují. Vždycky je to nějaká... No tak je to nějaký rys té společnosti. Že? Je to asi, hele, jako Ubisoft je megakorporát a jak jsi říkal, tam se musí obecně každý ke všemu vyjádřit. Často se ví, že když se vymění management, že tam není jen vztah v rámci studia, ale vztah v rámci vedení Ubisoftu jako vlastně velkého baráku, který vlastní studia. A stačí změna jednoho klíčového člověka, který najednou přinese nový pořádky, novou vizi. S jedním člověkem se často změní i lidi a najednou vlastně to, co bylo zažitý, tak nefunguje. A může to mít dopad právě na týmy, který jsou, řekněme, slabší v té vizi, nebo ne v té vizi, ale v té komunikaci vize. Když třeba si sami nejsou trošku jistý a jsou snadný, jako je zvyklat třeba nějakým požadavkem, protože to, co se zmínilo u Skull and Bones, je, že se změnilo vedení na několika stranách a najednou se změnily požadavky, které měly vlastně vůči sobě navzájem. A to vedlo k mnoha krizím, restartům, dalším problémům. A to klidně může být symptom toho, co se děje i u Beyond Good and Evil. Vlastně jako bez větších problémů se to dokážu představit, že to bude kombinace všech možných malých problémů, protože oni jeden souvisí s druhým, že když se ti projekt nedaří, tak máš otrávený lidi. Otrávený lidi jsou prostě unavený, odcházejí, s nima odchází nějaká zkušenost, kterou mají. A pak se začne se jako sypat docela jako jedno za druhým, že to není většinou jako jeden velký jako problém, ale někde musí být nějaký zdroj. A to je právě mě zajímavé, kde ten zdroj ve výsledku je, protože to je už druhý projekt, který se potýká jako s takovýmhle podivným jako limbem a nezdá se mi, že by z toho vedla nějaká jako zdárná cesta. Já tam vidím dvě možné příčiny. Tou první je možná nějaká honba za originalitou, protože ačkoliv nemusíte mít Ubisoft rádi, ačkoliv je to přesně ten moment, kdy pak píšete, že se chytáte za hlavu při tom poslouchání, nemůžete Ubisoftu upřít, že exceluje ve vydávání, opakovaným ždímání z vašeho pohledu značek jako Far Cry nebo Assassin's Creed. Gigantických her, na který má nějaký mustr, nějaký know-how, nažene tam prostě těch 10 týmů ze svých Ubisoft Worldwide Studios a prostě
vlastně překvapivou rychlostí tyhle ty hry je schopen chrlit, protože jede podle nějakého plánu, který jenom drobně posouvá kupředu. Ať už se vám to líbí, nebo naopak nelíbí. A myslím si, že samotný Ubisoft touží potom nebejt ale spojovaný jenom s takovouhle produkcí, nebo možná s produkcí ano, ale netouží být nálepkovaný jako společnost, která prostě právě jenom ty značky ždímá, neumí přicházet s něčím originálním, proto tady zase dobu své existence, nejen obecně tý dlouhý, ale i těch třeba posledních 10-15 let měli hned několik iniciativ, které tlačily nezávislejší hry nebo artové hry. Malý věci, Child of Light a podobně. A to myslím, že obecně jako katalyzátorem toho je, že prostě chtějí přicházet s něčím originálním a chtějí být taky identifikovaný jako firma, která je schopná nabízet úplně nový zážitky. Proto se prostě z věcí jako Grow Home stala plnohodnotná hra, ačkoliv to byl prototyp, prostě, který si tak jako s ním autoři driverů prostě hráli a do značné míry jako prototyp vlastně působila i při tom vydání, že jo? Nebo něco z toho charakteru prototypu u ní zůstalo. Takže to určitě jako ta sama jako chuť přijít s něčím originálním podle mě implikuje, že to najednou mnohem víc trvá. Jo? Že prostě to převracíš tam zpátky, bojíš se, jestli je to fakt originální. U toho Skull and Bones to může být doslova i ten moment toho, že se obává, že lidi začnou říkat, tak to jsou jenom ty námořní souboje s Assassina, není tam nic navíc, takže určitě přirozeně začneš vymýšlet, co by tam mělo být navíc. A druhý problém svým způsobem může být, že si to můžou dovolit. No. Že protože mají ty velké značky, protože dělají x her, netlačí je to, mají tady spoustu i takových jako sérií, který může někdo podceňovat, jako Just Dance, prostě jistý prachy, tak asi jsou svým způsobem v pohodlí, nejsou tolik pod tím tlakem a chtějí prostě tomu projektu dát ten čas, vysedět ho, dát ten prostor. A to někdy může se obrátit proti tobě, protože se můžeš dostat do nějaký nekonečný smyčky vymýšlení něčeho originálního a ujišťování se, hele, prostě jo, můžeme si to dovolit, prostě dejte si čas, tak OK, prostě ještě na tom zamakáte, prostě a my mezi tím vydáme 2 další Assassiny a prostě všechno bude jako super, protože to znamená jako rozptýlení té pozornosti, že jo, nebo taková jako, ale ostatně podívejte se svýma jako restartama a mnohdy až nepochopitelnýma odkladama prošly i mnohem jednodušší hry. Teď neříkám, jestli jsou dobrý nebo špatný, ale hry třeba jako je ten Rainbow Six, že jo? Ten Parasite, teď se nemenuje Parasite, nebo je to Parasite? Ne, Parasite se nepoužilo, je to Extraction. Předtím to mělo být Quarantine. Jo, Parasite byl ten Parasite byl takový ten jako nejvíc nebo alfa verze. Tak vidíš, mě se víc líbí Parasite, takže já bych použil Parasite. Taky se mi to líbí. A taky je to prostě hra, o které jsem mluvil, že už má xkrát vít a teď je to jenom takový jako easy, prostě spin-off, to jako není co řešit z modu, prostě pohodička a kde je. A pak jsou tady hry, které vůbec nikdy nevyšly, jako ten Pioneer, že jo? A takových bude spousta dalších. A Pioneer měl být mimochodem taky super originální hra. A dělalo se to x let a prostě všechno bylo boží. A včetně toho, že udělali to stejný divný jako u Skull and Bones, to, co teďka ukazuje, že se to těch Skull and Bones se zřejmě týká, že zpětně lidi vzpomínali, že když ukázali Pioneera, respektive když byl objevený ve Watch Dogs 2, takže už byli úplně v hajzlu. Ještě to nebylo zavřený, ale už ten projekt měl obrovský problémy, protože v době, kdy se plánovali, se tam objeví a blá, blá, blá. A to je možná přesně ten případ Skull and Bones, že zatímco my jsme 2018 nebo 2019 to hráli na E3 Skull and Bones a říkali jsme si, tyjo, tak na podzim, no, tak bude to stačit, tyjo, takový jako nevidím tam moc rozdílů, ale vlastně se mi to líbí, prostě a tak oni možná už byli v tom týmu v úplně jiný jako atmosféře, možná v atmosféře dobře, dejte to tam, sflikujte nějaký demo, ať to jako tu značku ukážeme, protočíme, ale prostě všichni jsme v prdeli, pojďte vymyslet nějakou úplně jinou vizi, že jo? Ale je to možný, no. To, co jsi říkal, že snaží se být originální, tak lidi si neuvědomují, jak moc je těžký vyvíjet něco nového nebo něco nového vymýšlet, že pokud máš s něčím novým přijít, takže to příběh, hratelnost, mechanismy, tak to vyžaduje hroznou spoustu peněz a zkoušení a testování toho nápadu, který se prostě často nedokáže jako popsat na papíře. A když chceš být v něčem první, tak bohužel to často stojí jako spoustu peněz. A současně, když velká firma mnohdy dává prostor, jako řekněme, že si dáme záležet a dáme těm lidem ten čas, tak oni vidějí potenciál v tom projektu a nenutně v těch týmech, co ho dělají. To znamená, pokud vím, že máme nějakou vizi projektu a tým, který to nedokázal dodat, tak prostě pojďme v tom pokračovat, ale s jinýma lidma. A že mnohdy jako dochází k velkým šachováním. Víme, že kreativní ředitelé často odchází jak na vědícím páse, protože to jsou ty lidi, kteří za to rozhodují a nějakým způsobem jako zodpovídají. A jsou to často i personální změny, které můžou mít přesně dopad na ten chod vlastně čehokoliv dalšího potom, protože jsou jako likvidační z pohledu. No, to, co říkal Jirka, je vlastně jako asi docela dobrá myšlenka, to, že si to Ubisoft může dovolit. Jo. My jsme tady zmiňovali u toho Skull and Bones, pokud je to pravda, že údajně už ten projekt stál Ubisoft $120 milionů, což je asi 2,7 nebo 69 miliard korun. A to je hodně. To je určitě hodně. Na druhou stranu, ale já si jako pokládám otázku, když ta společnost si to teda může dovolit, tak
proč to prostě dělají tak PR jako špatně, nebo jako proč, když vědějí, že nepochybně je těžký udělat novou věc, úplně novou myšlenku, a proč se s ním jde dopředu tak strašně jako teda ven, jo? Proč prostě se to zmiňuje, když to jako hotový není. A přichází to ruku v ruce, nebo musí ty hry být oznámený opravdu jako až někde v té pozdní fázi, kdy už se ví, že už se to nezruší, jako, protože jasně, pořád je tam nějaký období u každého vývoje hry, kdy si prostě můžeš říct, ty vole, to celý na hovno, pojďme to poslat někam pryč a uděláme úplně něco jiného. A to už pak je takový blbý, jo? Když už je to oznámený, dělá se na tom 3 roky, tak ty to prostě oznámíš po 2 letech a může se to stát, ale prostě neměli by teda být opatrnější v tomhle směru. A nebo to je ta další věc, kterou si můžou dovolit, že prostě jim tady lidi sice budou nadávat na internetu a bude jich určitě nemalý množství, ale pak stejně budou všichni a koupí si Far Cry. No a pak ještě jedna věc v tom může hrát roli, kterou jsme nezvážili v těch našich dosavadních úvahách, a sice, že oni to prostě na té E3 konferenci ukázali jednoduše proto, aby tam něco ukázali. Tím neříkám, že ty ostatní věci nestály za to, ale s čím si ty konference spojujete? Chcete, aby tam byli překvapení, chcete, aby tam bylo co nejvíc úplně nový hry, neslyšeli, a přesně z toho důvodu to tam dali. A vzpomeňte si, pár let zpátky měl Ubisoft, teď už to tolik nedrží. To souvisí s tím rozmělněním těch konferencí. A vzpomeňte si, jak vypadaly E3 konference. Vždycky byla jedna věc na konci, o který vždycky i v Gilmore řekl, hele, ale to je takový jako nakouknutí do budoucnosti, jo? To nevyjde dřív jak za 3 roky. Takhle se prvně ukázali Watch Dogs, takhle se prvně ukázalo Rainbow Six Siege a myslím si, že to mohlo vycházet z této filozofie, protože prostě ty lidi dostat něčím navíc a klidně vývojáři mohli říkat, hele, ale to připravený. Možná úplně to není ještě ten dobrý jako moment, nebo tak, ale prostě je tam i zatím ten tlak jako nakrmit tu konferenci a pak ti vznikají ty úsměvný paradoxy, že se prostě hráči smějou tomu, že Skull and Bones už dávno má potvrzenou filmovou nebo seriálovou adaptaci, víme, že hlavní hrdinkou bude žena a o čem to bude a ale ta hra? To je prostě adaptace normálně jako neexistující hry, to je boží, že jo? To je prostě skoro jako nevymyslíš prostě. Fejkový reklamy na mobilní hry, že jo? Mohli bychom povídat, bude jednou téma v budoucnu, fejkový reklamy na mobilní hry. Ale tady to je docela děsivý, protože stejně se setkám u začínajících vývojářů, u začínajících studií, který nedokážou odhadnout ten moment, kdy ta hra vlastně už je, jako řekněme, kdy mají ten prototyp a řeknou si, teďka na tom dokážeme postavit celou hru. To je třeba něco, co se podle všeho jako nepodařilo u Skull and Bones několikrát, kdy měli uzavřený kousek, který byl zábavný, ale pak vlastně teďka to musíme ale jako naškálovat, udělat z toho ten reálný titul. U velkého studia, plného zkušených lidí bych čekal, že tady to bude prostě mnohem jako jasnější dřív. Ale očividně není. Tam možná je ten problém v tom, že to prostě vzniká v tom Singapuru. No. Ale zase jako přece, i když máš studio, který dobře nemá za sebou žádnou svoji vlastní velkou hru, tak ale pořád ho někdo řídí. Že jo? Ale zase, jo, a z druhé strany přichází to, co padlo i v tom Kotaku článku, že prostě ano, řídí to lidi z Paříže, který když zavolají, tak no a to může být i ta chyba, že třeba právě nemají takovou autonomii, že třeba dostali ten projekt, ale třeba to v tom Singapuru naplno nevelí. Byli slabí, možná, a že jiná i věc je, že tam stejně ty lidi samozřejmě z té Francie posílají, že teď dokonce běží i ten running joke, že to ten téma mělo pokračování o právě zase sexuálním harassmentu, rasismu, ale i třeba tomu, že tam existuje, že multiplikátor francouzství, nebo něco v tomhle smyslu, že když jsi Francouz, tak budeš mít vešívej platu, že jo. Ale to může být jenom jako odraz těch jako jiných praktických problémů, tedy že jestli třeba místní zaměstnanci, a teď to nemusí jenom ze Singapuru, ale obecně třeba z jihovýchodní Asie, nejsou jakým asi jako druhořadejma, nebo jestli jejich názor není jako zpochybňovaný. A teď nemluvím právě o financích nebo o nějaké jako vnitrofiremní kultuře, ale o jejich jako postavení. A jestli to není právě o tom, že tam třeba tým složený, širší tým, ne nutně to nejužší vedení, ale širší důležitý tým lidí, kteří mají o něčem rozhodovat, v dobrý víře něco nerozhodne, třeba blbě, teď nevíme, nepošlou to prostě na schvalovačku do centrály a tam jim vždycky neřeknou, hele, vy jste ještě žádnou hru nevydali, takže teď poslechněte, jak to máte udělat, posílám vám tam novýho Francouze, prostě Pierre přijede a řekne vám prostě, jak se dělá gamesa, jo, protože vy prostě jste zase to udělali blbě. A to by bylo samozřejmě jako docela nešikovný. A další věc, která do toho mohla vstoupit, to nás teoreticky pak může, ale nemusí ještě posunout dál, je to, jak to plánujou. Má to být prémiový titul nebo free-to-play titul? A o tom se taky mluví už několik měsíců. A může to zapadat do té změny strategie. Mimochodem přišlo mi mega zajímavý, i když se to číslo moc nikde neřešilo, to trochu taky jako svědčí o tom, jak ty média k těm informacím přistupují, že Ubisoft prozradil poměrně jako důležitý zákulisní detail, a sice, že 80% jeho jako investicí do her jde do těch prémiových, jenom 20% jde do těch free-to-play. Z těch posledních měsíců by se mohlo zdát třeba, že to bude minimálně třetina pro free-to-play nebo 50/50, jo, což taky nevypadá nejenom tak děsivě, zejména když si uvědomíme, že tady máme X-Defiant free-to-play, Heartland free-to-play a spousta dalších her, o kterých se třeba jako v tomhle smyslu spekulovalo. No jo, určitě, to jsou prostě zajímavé úvahy i stran právě toho, co se objevilo dneska na konto singapurského studia. Chtěl jsem tady jako vtipkovat, že prostě v Americe to skončilo válkou za nezávislost, tak třeba se taky v Singapuru trhnou. Ne, ale umím si představit tu určitou řevnivost. Prostě seš
z toho regionu, nebo prostě přímo třeba ze Singapuru a přesně jako to vedení se začíná rozrůstat od ty lidi z té centrály a jo, jako může to tam prostě nastat takový to, jo, to jsou ty, co nám sem přijeli říct, jak to máme dělat. Z druhé strany zase, jo, to jsou ty fachmani, kteří to mají oddělat, ale vlastně mají radši držet hubu a jo, my jsme se koupili, jo, tak hele, jo, jako věřím tomu, že prostě něco takového tam taky může být. Těch konceptů, kterým asi mělo Skull and Bones projít, bylo asi 7 nebo 8 podle toho, co se psalo v tom článku na Kotaku. A vlastně jo, to, co ty si tady naznačil, že prostě možná někdo přišel s dobrým nápadem, ale pak si uvědomil, že z toho nejde udělat zábavná hra. I to, že se řeší platební modely vlastně jako kritický, že ten přece má definovat jako design z velké části. No určitě. Proto se možná točí v kruhu, nebo vrací na začátku. Ale v tom článku, respektive v jedné z těch výpovědí oslovených anonymně vystupujících vývojářů, zaznělo to, že vlastně by paradoxně prospělo tomu singapurskému studiu Skull and Bones, ale vlastně možná podobným problémům, podobným titulům, který se topí v takových problémech, ne jako neustále nafukovat to studio, protože máme strašně moc finančních zdrojů a proto tam nacpeme prostě o 200 lidí víc a díky tomu to uděláme o 20% rychleji, tak vlastně jako naopak to jako zúžit. Ale nenastalo to třeba už, to my nevíme, v průběhu těch let, jestli už ani třeba ten, kdo to říkal, si to nepamatuje, nebo u toho nebyl, jo, to se taky může stát, protože ta fluktuace těch lidí je jako obrovská. Takže jako vyplácat úplně všechny možný způsoby na to, jak udělat z toho konceptu nějakou hru, to musí být jako šílený. Strašný. Jo, minimálně pohledem takhle zvenčí, ale kéž bychom se někdo dozvěděli, co si o tom myslí to velký vedení. Prostě jako jak moc velký problém to je, že to se samozřejmě přirozeně nikdy na plnou hubu nedozvíme. Nicméně to povídání o Skull and Bones je vlastně hrozně takový těžký, protože já jsem to zažil z jiného, samozřejmě jako mnohem menšího úhlu pohledu, když prostě něco děláš, to nefunguje a řešit to na úrovni miliardového biznesu a stovek lidí, kteří jsou namočený v tom jako průseru dohromady, musí být strašně jako zničující vlastně pro každého, kdo tím vlastně projde. Taký ty zodpovědnosti. Jako být člověk je zodpovědný, pak lidi, kteří samozřejmě vidí, že se to nikam neposouvá, oni tomu dávají svůj čas a energii, to vlastně musí jako někoho hrozně bolet a stát jako strašně moc, ale vlastně v průběhu času, tak ty lidi se nezlepšují, naopak ty degradují, protože jsou víc nasraný a odcházejí, což je často ještě horší. A to, že to nafoukneš, jak říkáš, vlastně není výhra, protože tam podle všeho není problém v tom, že nedokážeš něco vyrobit jako technicky a hrubě, ale že ti prostě chybí nějaký jako klíč, nějaký nápad, který by to celý vlastně jako zlegitimizoval a potvrdil. Takže víc neznamená samozřejmě to, že uděláme hru rychlejš a líp. To se jako potvrdilo několikrát, že prostě pokud ti chybí jako design a vize, tak hmota úplně jako nestačí. Takže mě docela zajímalo, co z toho vzejde, ale teda upřímně jako není z toho úplně jako lehký čtení, no, protože smrdí to bolestí. Co ty free-to-play věci? Chcete pokračovat ještě s tím X-Defientem? Jako můžeme určitě aspoň částečně, je to prostě něco, co se hráčům nelíbí na první dobrou. Aspoň taková je, myslím, jako nějaká obecná teď nálada kolem toho. Fakt jsem skoro nenarazil možná na nějaký jako ryze pozitivní komentář, nepochybně jsou, ale asi jsou úplně zahlušený a je to zvláštní pro mě to sledovat. Vlastně je to velký rozhodnutí té společnosti, který nepochybně vychází z nějakých fokus testů, z nějakých analýz a nepochybně jim přinese peníze. To jako jo, ale vlastně Jestli tohle není ten okamžik, kdy zkusí vymyslet skutečně něco nového. Jako, jasně, multiplayerová střílečka bude vždycky multiplayerovou střílečku, ale tady už se prostě od prvních okamžiků mluví o tom, čemu se to podobá, čemu se to vlastně nepodobá, jo, kde si to vzalo inspiraci, kde si to nevzalo inspiraci a prostě mně vlastně přijde, že ty lidi už to taky berou jako vtip. Jo? Jakože jasně, ta hra tady může chvilku být, vydělat nějaký prachy, ale připomínám ten Hyperscape, jo? Jako kde je ten Hyperscape? Já prostě nevím, že by se hrál, jako, nebo já ho nikde nevídám, já ho nevidím na Twitchi, na streamech, já ho nevidím na YouTube výběrech, já ho nevidím v článcích, já ho prostě nevídám. A jako nechci být úplně zlým prorokem, ale dle mýho se tohle stane i s tím X-Defientem, protože prostě ty lidi to vyzkouší, jako vezmou to a pokud se nestane nějaký zázrak, jo, zázrak typu Rainbow Six Siege zázrak, jo, ale tam to bylo jako cílený prostě na ten e-sport, nebo jako ten tomu v té Jižní Americe zejména pomohl a pak prostě to získalo tu popularitu, tak jako prostě vlastně já jako nevidím tu cestu toho dlouhodobého úspěchu, nebo setrvalého úspěchu. A oni to staví jako live service, oni to staví jako prostě věc, kterou jako chtějí monetizovat x let, jo. Strašně divný pro mě, fakt úplně nepochopitelný. Za mě je to celý jenom jeden velký vizuální myšmaš, pelmel, na kterém se mi fakt těžko hledá něco jiného, něco jako unikátního. Já nechci být ten zlej, jako jsou lidi často v komentářích, až jako možná nepříčetný na ohledech a ani nebudu. Ale pokud mě už teďka něco nezaujme s mým minimálním množstvím času, který to můžu věnovat, což tohle to bohužel nezaujalo, tak to vlastně úplně vypouštím a mám pocit, že v dnešní jako přemíře akcí a live service her, který se na nás hrnou, když skutečně jako tolik neuspěje, aby si každý mohl myslet, že si jako urve ten svůj kousek koláče, když nemá něco jiného a extra zábavného. A z toho prostě nekouká nic jako jiného, jo? Jako, jak říká Zdeněk, Rainbow Six Siege, mega úspěch, dokáže to se zopakovat zase takhle jako náhodnýma pokusama. Já se tím úplně nejsem jistý.
Ale když nebudu brát potaz hratelnost a nějakou, řekněme, jako dlouhodobou jako vizi toho, co to má donést, tak ten vizuální styl, ta kombinace barev, grafity, neony, míchání vlastně docela autenticky vypadajících her, jako byly Division, do tady toho jako paskvilu, mně přijde vlastně hrozně jako divný a hrozně takový jako... Oni se tomu snaží dát nějakou fazonu, nějakou jako image, která tady vlastně úplně zajbí jako tu, řekněme, nějakou kvalitu těch původních her, které často vycházejí, který pro mě byly třeba úplně v pohodě. Že jako. to možná nemá už to DNA prostě. Tak, to DNA to určitě zabije, ale vlastně v té míře her, které takhle teďka vypadají, to už nepůsobí jako unikátně, že to je vlastně jako jenom další z mnoha věcí, které mě se třeba úplně spijou v nějaký moment, když ještě vyjde pár, že vlastně úplně jako řeknu, jak se to jmenovalo, co to sakra bylo. A to si myslím, že jako ambice takové hry, která vyjde ze stáje Ubisoftu, jako že to bude jenom další střílečka, prostě nestačí. Jako, jo, ale možná jsem jenom už nějaký zničený jako z toho, co všechno vychází. Na tom prvním dojmu nepochybně strašně moc záleží, na tom se určitě shodneme, je strašně důležitý a mě to na první dojem nezaujalo. To neznamená, že to nakonec mě to třeba ani nebude bavit, nebo že to bude špatná hra. Dokážu si představit, že teď mě to nezaujalo a pak to najednou prostě, mě to bude prostě a jednoduše bavit hrát, ale je to trochu takový jako nešikovný, když to k hráčům nepromluví ve větší míře. Teď neříkám, že tady není nikdo, koho by to oslovovalo, ale myslím si, že můžeme jako kvalifikovaně odhadnout, že větší část hráčů nebyla naladěná, dejme tomu, na stejnou vlnu a na mě obecně moc nefungují ty crossovery. Já vlastně ten crossover sám o sobě považuji trochu za chybu, protože to zdánlivě vypadá jako, že děláš nějaký Dream Team. To je vlastně stejný, ať jde o videohry nebo třeba filmy. A nakonec toho často jako je něco mnohem horšího než ty dílčí projekty. A úplně bezprostřední zkušenost mám jako ze Star Treku, ze Star Trekových her, abych mluvil konkrétně zase o světě videoher. A tam musím říct, že všechny videohry, které se snažily o nějaký crossover, tak byly na prd. Protože to zní jako super, jasně, smícháme tam ty lodě, postavy, to bude boží, prostě každý si přijde na svý a 23. 24. století, prostě halabala, prostě ne, prostě to jako nedrží pohromadě. To, že to je z jednoho vesmíru, tak je z jednoho vesmíru, a Tom Clancy, a zase je to z jednoho vesmíru. To je pravda. A to, že tam jako třeba i jsou nějaký propojky, to je v pořádku. To je právě dobrý crossover. To je crossover na typu, prostě mám tady 7 sezon po 20 epizodách nějakého seriálu a v jedné z těch epizod se objeví postava z jiného seriálu. To se lidem líbí, to se líbí mně, to považuji za dobrý crossover. To je v pohodě. Tak jako když já nevím, v Hawks nebo v Endwaru je zmínka, která se týká jiný z těch her. To se lidem líbí, že to jako identifikovat, že to je dobrý, tady je to. Ale vzít jako to gros toho a říct, hele, tady budou bojovat prostě tyhle jednotky z téhle hry proti ty. Zase tak blízko si ty hry jako nejsou, jo? Prostě protože ano, pochází z nějakého Toma Clancyho a je to podobný, jako když míchají v tom Star Treku to 23. století a 24. století a teď vymyslel prostě interdimenzionální trhlina a oni se zase potkají, jo? Prostě jde to vymyslet, podobně jako tady si taky vymyslí nějakou blbost, proč postavy z Divisionu se potkají s postavama ze Splinter Cellu, anebo to se s tím třeba nebudou ani namáhat, ale ty cítíš, že jo, je to vesmír Toma Clancyho, ale ten vesmír toho Divisionu, to není přece ten stejný, ve kterém jako se odehrává Ghost Recon, že jo? Není to úplně ta stejná realita, ta je nějaká jiná, že jo? Nebo protože to všechno se neodehrává v jednom konkrétním světě. A v takovémhle případě mi crossover nepřijde jako dobrý nápad. Nebo takovejhle, ten široký, který jenom se snaží jako podojit to největší. Myslíš, že to takhle hráči vnímají, jako takhle hloubavě, víš, jako že se to jako spojujou a nebudou na takový to jako první, jakože hele, ale prostě Sam Fisher, ale přece jako nebojoval v Divisionu. Víš, jako takový to. No, já myslím, že o tom nemusí takhle uvažovat, třeba jak se to tady snažím rozebrat, ale že to instinktivně budou cítit, že je to prostě že je to jako že pro ně to pak jako třeba se transformuje do nějakého výkřiku typu to je blbost, proč tady bojujou tyhle spolu. Jo, chápu. Jo, do něčeho mnohem jako banálnějšího, že si třeba položí otázku, proč já nevím, v infikovaném New Yorku prostě v karanténě najednou běhají jednotky ze Splinter Cellu. Hele, Bábovka, Tatarák a já nevím, Řízek jsou dobroty, ale prostě... Ale ne dohromady asi co. Dohromady jako na talířce si to nedáš, to je jasný. Mě na tomhle tom zaráží i to, že třeba jdou, já nevím, proti Valorantu částečně, možná. Jo, podobná akce, já neříkám, že to je stejný, já vím, že teď, když někdo tady prostě je jako hráč Valorantu, teď mi řekne, to je úplně jiný a toto. Ale prostě Valorant, Riot Games, je to prostě hra, která se etablovala, ale není z toho druhý Counter-Strike. Jako prostě není to úplně jako mega gigamasovka nějaká, že by to hráli všichni jako Fortnite nebo něco, když to je možná až zbytečně jako hysterický takový příklad, ale prostě takový hry už tady jsou, jako jsou tady a prostě je to jako vyzkoušený, ten trh je sice velký, ale vlastně těch hráčů jako není úplně nekonečně, kteří tohle jsou ochotní hrát a pak ještě navíc živit těma svýma penězma.
Call of Duty prostě ti nabízí Warzone, který si zahraješ, jasně, není to prostě týmová úplně takhle jako postavená na nějakých klásách akce, ale prostě to je, neříkám jedno, ale prostě když už hraješ něco, tak prostě hraješ to, co má. Nevím, já jak říkám, jak jsem to před chvilkou prostě hodnotil, pro mě je to takový koncept zvláštní a jasně, z povahy mý profese budu zvědavý, jak to jako dopadne. Je možný, že ani netřeli tak vysoko, že tady máme ty titány, jako jsou, že jo, řekněme Call of Duty a Call of Duty, a pak máme jiný hry ve smyslu toho, co vydělávají, ne jak se hrajou nebo jak jsou dobrý. A že možná stačí, že jim jako, že si ukousnou nějaký kus toho koláče. Jo. Já mě vlastně zajímalo, co jsou ty očekávání, jako protože chtěl bych to vidět, že možná jako nestačí jako potřeba moc, že opravdu jako zvládnou vyžít, že zvládnou provozovat hru dlouhodobě, chudáky Ubisoft tady žije z pár korun, to smutno. Z ruky do huby. Ale že dokážou provozovat hru rozumně, s dlouhodobým obsahem, nějak efektivně v zelených číslech, ale nenutně jako v obřích kolosálních číslech, jako provozuje Activision, že to jasně. Hele, podle mě i to možná změna strategie taky z velké části. Já myslím, že to zkouší úplně jednoduše, protože kdyby si měl věc, který věříš a řekl si, hele, tímhle já chci proniknout do free to play, tak uděláš prostě třeba ten Hyperscape, anebo řekneš, tak ten třeba nevyšel, OK, tak zkusme to jinak a uděláš buď jenom Heartland, nebo jenom X-Defiant. Tohle přece svědčí o tom, že naskočili na nějakou jako vlnu a teď prostě neříkám, že nejsou přesvědčení o tom, že to bude úspěch, ale oni možná jako nejdou po tom největším úspěchu, možná fakt jenom prostě se rozhodli zkusit x věcí a přesně i ty si kladeš otázku, hele, to už je třetí free-to-play stříčka, jako je to úplně jako dobrý, jo. A do toho mají tady jiný free-to-play věci, že jo. Další hra teda mimochodem, která jako se úplně do nekonečna odkládá, úplně nepochopitelně, přitom to měl být jako úplně instant shot, je ten Roller Champions. A jasně. To měla být hra jakože tady to máte, to bylo zase 2018 nebo 2019. Prostě je to skoro hotový, tak si to vyzkoušíte a na podzim to vyjde. Ne, tady není prostě. Jo, od té doby prostě změnili monetizační model, platformy na mobily prostě, ale přitom, když to hraješ znova, tak je to furt stejný. Nebo teda jako ne jako, že blbý, ale prostě jasně trochu to pošolíchají, ale jako co na tom děláte? A teď pak už přicházíš o takovýto momentum toho, jakože hele, prostě taková nějaká hra, nebo prostě taky zkuste, protože taková nějaká hra a možná jako ani ne taková jako hysterická investice to právě mohla být ve chvíli, kdy to jako pár lidí, pár lidí jako dalo dohromady třeba za rok a půl a úplně něco jiného je to teďka, když to je jako 4 roky představený a furt to jako není a tak to už musí být docela jako darda, tak pak už asi ten úspěch fakt potřebuješ. Asi jo. No, máme ještě k Ubisoftu něco, nebo k těmhle s tím věcem? Níka někdo škytá Ubisoftu, jak jsme o nich mluvili. Určitě. No tak prostě bring it on a hoďte nám to sem. Jsem zvedal třeba i na Riders Republic. Jo, jako jasně. Ten odklad přišel, on to bohuji, jestli to vyrazí. No, tak tolik asi k tomu a pojďme na další téma. Poslední zprávu z minulého týdne z vašeho pohledu, kterou tady budeme rozebírat a ke který se chceme vyjádřit, tak je obrovská změna v sérii Pro Evolution Soccer, Winning Eleven, ESS, nazvěte si to, jak potřebujete, nebo prostě jenom PES, protože po těch náznacích, které přicházely, tak skutečně Konami do toho pořádně kopli a hru přejmenovali ji na eFootball, tak vyjde pod tímhle tím názvem letos a nemá žádný ročník, nebo číslovku, která by signalizovala ten ročník, protože to má být free-to-play, platforma pro budoucnost tohohle z toho fotbalového odkazu, který se s Konami táhne už pěknou řádku let a to bylo překvapivý, určitě. Ačkoliv jsme to očekávali, ačkoliv prostě ty náznaky tady byly, tak vidět to pak černý na bílým, psát to, tak já jsem z toho byl takovej furt jako v šoku, s úsměvem a v velkým očekávání, co to udělá se stavem těch jako dvou behemotů, který tady na tom poli fotbalových simulací jsou a jestli třeba to znejistí EA, jestli uvidíme v dalších letech, nikoliv letos samozřejmě, něco, co bude třeba skrytou reakcí na to, co udělali v Konami a co mě pak teda zajímá hodně a určitě to bude nějaký bod, který tady taky asi rozeberem, je ten slibovaný crossplay a to, že ta hra by měla nabídnout stejnou kvalitu, zážitek, hratelnost, ovládání na mobilních zařízeních. To je jako podle mě docela dost velký, pro spoustu lidí to znamená spoustu kritiky, říkají, aha, takže ta mobilní verze, to je ta, která to řídí, takže zbytek úplný hovno a prostě už si nezahrajeme žádný dobrý fotbal od Konami. Z druhé strany Konami říkají, ne, prostě to bude ten fotbal a díky tomu Unreal Engineu to už prostě může běžet i na mobilech a ten crossplay můžete jenom s gamepadem, protože dotykové ovládání je jako nekompetitivní a prostě byste si neškrtli a jsem jako fakt takový naladěnej na toto zjistit a třeba to i na tom mobilu hrát, to mě vlastně hrozně láká. Já mám na to víc takových pohledů, co by hráče mě to netěší příliš ta změna, co by opravdu člověka, který si rád koupí svoji hru za plnou cenu a má tam to, co tam prostě má být, ať už je to v případě PESka nakonec cokoliv,
co by jako pozorovatele, nebo i třeba prostě novináře, nebo prostě fanouška videoher, když se oprostím od toho, jako jestli to budu hrát a co to pro mě znamená jako pro zákazníka toho titulu, tak je to samozřejmě skutečně vzrušující to sledovat, protože nevím, jestli je to úspěšný recept na to, jak konkurovat FIFA a třeba prostě trochu jako smáznout i nějaký jako handicapy v podobě nějakých chybějících licencí, ale je jako rozhodně zajímavý to jako vyzkoušet. Zároveň se s tím pojí určitá obava, že ačkoliv to nemusí být změna, která je na dosmrti, tak z takového modelu se bude do toho jako prémiového přepínat zpátky, kdyby to o to Konami usilovalo a tato verze nevyšla docela obtížně, to by jako asi nebylo snadný. Ale to všechno dohromady určitě jako vnáší nějaký jako pro nás prostě atraktivní prvek nestability do toho souboje mezi FIFou a PESkem, jako kdyby prostě se změnily nějak zásadně pravidla prostě v samotném sportu a ty najednou úplně čekáš, co to s těma jednotlivýma týmama udělá, protože jsou úplně na novo rozdaný karty, jo, a asi se nezmění nic v tom smyslu, že by najednou prostě PESko všechny licence mělo, jasně pořád tady budou exkluzivní licence, ale prostě co to bude znamenat? Znamená to, že část hráčů to bude hrát úplně zdarma a prostě pro takový ty sváteční hráče fotbalu, který si koupí prostě FIFU nebo PESko jednou za 3-4 roky, aby měli nějaký prostě co si kopnout s kámošema, když přijdou a jim vlastně úplně jedno, jestli jsou tam aktuální soupisky nebo jestli je tam ten nejnovější engine, tak pro ně by to vlastně mohlo být jako relevantní a třeba za to nedají ani korunu. A co ty třeba, kteří do toho budou ochotní trochu investovat, ale budou se na tom snažit ušetřit a najednou místo hry za 16 budou mít třeba hru ani za 200, protože si koupí jenom jednu ligu, jako národní nějakou, která je baví, nebo dvě, nebo něco takového. Znamená to, že ušetří. A co to naopak bude znamenat z pohledu těch tradičních zákazníků? Nestane se náhodou, a to by Konami samozřejmě připustit nemělo, ale dost často se to těm po takových transformacích děje, že když někdo teda bude chtít mít ten full zážitek, že najednou ta hra bude stát 3000 se všema těma modulama, to by bylo zase docela blbý. A neotevře to zase z druhé strany cestu prostě k ligám, soutěžím, který tam dosud nebyly. A přesně, ano, narážím na mátkou prostě na českou a slovenskou. Proč ne? Protože teď by třeba ty vyjednávání o tom mohly probíhat úplně jiným způsobem a Konami by si mnohem efektivněji mohlo měřit ten zájem o ty soutěže, protože by je lidi vyjádřili nejen procentuálně tím, jestli to tam spouští, ale prostě tím, že by to jako koupili. Takže by si prostě najednou viděl, za co ty jednotlivé ligy stojí, na kolik ty teritoria ty ligy třeba udrží. To prostě fakt jako je to poměrně nestandardní krok nejen na poli sportovních her. Tohle se prostě běžně neděje, že by prostě velká prémiová hra, nejenom spin-off typu Warzone, ale se prostě proměnila a řekla, hele, tak já teďka budu z části zdarma, jasně, budou tam prostě placené věci, ty budete muset kupovat, ale prostě bude to celý úplně jinak, než jste zvyklí. Ona je to velká změna nejenom pro značku, ale i pro Konami. Je to vlastně jako velká transformace, že je dost asi výrazná a dlouhodobá. Já se úplně z té debaty vyjmu jako fanoušek fotbalu, protože já nejsem, to znamená, nejsem úplně typický zákazník, takže to nebudu hodnotit. Na druhou stranu, ten modulární design může být celkem fajn. My víme, že funguje dobře u jiných sportovních, u závodních her konkrétně. iRacing typicky a podobný tituly, kde si kupuješ, že jo. Nebo u letadel. Teď jsem úplně mimo vypnutý, jak se jmenuje. Flight Simulator. Ne, X-Plane, myslíš? Ne, ani X-Plane, ale takový ten přesně letecký simulátor, do kterého si kupuješ ty letadla, jako ty moduly v podstatě. No, tak, no jasně, já jsem úplně mimo. Rozumíme to, no vlastně my všichni, když jsme si vzpomněli takhle dohromady. Jirka to lítal. Tak přemýšlej a pak se k tomu vrátíme na konci. Co jsem chtěl říct, že funguje... Nemyslíš ani Prepar 3D nebo něco takového, to je něco hrozně sofistikovaný vedle toho, není, ne? Je to úplně známý, dá se tam koupit prostě Warthog, dá se tam koupit prostě, já nevím. Takový mechanice, F18 a prostě myslím, že tam je i snad nějaký něco jako Delfín nebo Albatros. Jo, DCSko. No, prostě jsem úplnej magor. Došli jsme tam, ale vyhráli jsme. Ano, to jsem úplně vykouřil. No jasně, no, ten je jako na tom vlastně strašně podobně, protože ty základní letadlo nebo dvě a jednu mapu nebo dvě dává zadáč. A to je ještě ty závodní hry specificky jsou ještě lepší příměr podle mě, protože jsou kompetitivní mnohem víc. A tam ty lidi jako... Ten fotbal vlastně jako v tomhle hodně podobný, že když se podíváš na lidi, co hrajou fotbal, tak jasně tady jako procento lidí, kteří třeba online asi nezapnou, ale pak je tady velká jako skupina lidí, která chce kompetitivně hrát v online, takže a ty jsou skvělí platiči, že jo, ty rádi dávají. Takže to mě zajímá vlastně, jak se s tím poradí, jaký je vliv to bude mít na design, protože samozřejmě vzniká nějaký úskalí toho, že pokud nabízíš část obsahu určitým lidem a dáváš jim tu možnost jim vlastně ten obsah nevyužít, tak to částečně tříštíš tu platformu do jistý míry. Takže jak se s tím poradí, jak to budou vlastně řešit dlouhodobě při
generačních upgradech, budou tady i Football 2, 3, 4, spíš budou nějaký obměny technologické, říkají, že budou vydávat sezónní updaty nějak. OK, tak to případně i technické updaty v průběhu, že vlastně tomu oni se nebrání. Oni říkají, že jako to budou naplňovat novým obsahem nebo aktualizovaným obsahem, ale že právě budou měnit i grafiku, ovládání, prostě tak, jak by se to asi vyvíjelo. Není to asi žádný jako nápad, prostě, který by v Konami nikoho nenapad nebo vás nenapad, ale já bych si vlastně tipnul na tomhle místě. My ještě neznáme vůbec tu monetizaci. To je prostě to jako zajímavý a samozřejmě jak to bude naceněný, ale já bych si vlastně dokázal představit, že aby nestratili možná ty tradiční hráče nebo aby jako je neznejistili až moc, tak já si můžu představit, že to bude prostě nějaká výhodná nabídka. Starter pack. Přesně. Nějaký jako balík, nějaký prostě jako full edition nebo něco takového, který bude stát tu normální cenu kolem těch 1600 nebo tisícovky nebo něco takového a ten ti vlastně jako nabídne i tím, že umím si představit, že to menu bude zpracovaný prostě normálně, akorát tam budeš mít víc těch lig a víc věcí, které jsi skoupil, tak vlastně dostaneš jako ten eFootball nebo vlastně to tvoje pesko, který bude vypadat. A to se dá zařídit dneska velmi. To by bylo dobrý a navíc by se ti to i co by takovému zákazníkovi mohlo vyplatit v těch dalších letech, protože v tom dalším roce už by si opravdu mohl koupit jenom ty ligy konkrétní nebo něco, že by si udělal na začátku velkou investici, ale pak by si přece jenom mohl zase jako šetřit, že by si nekupoval celou novou hru. Pravda ale je ta, že to tříštění té komunity může být jako na některých místech dost kritický. Právě třeba, když si pořídíš na začátku, jak to vyjde na podzim, eFootball, klidně třeba nějakou tu kompletní edici a budeš tam mít prostě ty ligy, který to tam má a ty budou mít nějakou, i třeba fiktivní, ale prostě nějakou aktuální soupisku a za rok vyjde aktualizace pro tu soupisku, ale třeba nebude zdarma. A ty najednou si ji nebudeš chtít koupit. To si myslím, že z logiky věci bude muset být ty soupisky aktualizovaný vlastně do nekonečna, že to bude muset být bezplatný. Jakože jako jednou si koupíš a už to bude, protože v tu chvíli bys pak diskvalifikoval značnou část lidí, protože co by se pak dělo s tím multiplayerem. No právě, k tomu já mířím. A to je prostě něco, co taky musí být vyřešený. A vlastně jako, nebo by to možná bylo označený sezónama, že budeš fakt moc hrát to jenom v té dané sezóně, ale to by bylo děsně nepřehledný. Ne, myslím si, že jako ty sezóny by mohly jako napodobovat ten koncept typu strčím do mechaniky jiný disk a tím pádem hrajou jinou hru, ale vlastně myslím, že někde Konami bude muset získat nový peníze za prodávání něčeho, co dosud by bylo třeba nemyslitelný prodávat. Ani nechci zabývat kariéra prostě, nebo něco takového, nějaký, víš co, varianta na Journey a prostě řekneš si za to 700 a někde budeš muset jako slevit z té chuti. A myslím si, že jako aktualizace soupisek je něco, co nebudou moc poplatňovat, pokud si ten internet jako, nebo tu online hru nebudou chtít úplně rozbít. A nebo budou muset přijít s nějakým buď nápaditým, anebo takovýmhle krkolomným způsobem, jak to řešit, tak jsme tady naznačovali, který ale třeba nemusí být úplně jako fajn uživatelsky. Chtěli byste platit za fiktivní týmy a fiktivní soupisky? Proč? To ne. Jo, ty myslíš jako kvůli tomu, že nemají ty licence. No tak, protože to pořád ještě existuje jako varianta, ne? Že bude obsah mixovaný. Počkej, jako jak mixovaný? Že nemají všechno licencovaný. No jasně, jako nějaká, asi ta ochota bude velmi nízká, že jo? Zvlášť, kdyby tam, a to, co to znamená, bude tam ten editor? Nebude tam, protože lidi to automaticky brali tak, že si to tím editorem upraví. Ty modifikace jsou prostě úplně stěžejní a kritický. A teď, když to bude celý online, asi předpokládám, nebo nějak na to navázaný, tak to třeba fakt lokálně ani nenandáš do toho. Co to znamená prostě pro lidi, kteří tam tradičně úplně chyběli, třeba jako Bundesliga, jo? Že se tady nebavíme jenom o tom, že tam nemáš jako správný názvy těch klubů, ale že tam prostě celá ta soutěž není, jo? Takže to jako bude samozřejmě zajímavý. Hele, jako spousta otazníků v tuhle chvíli. A jedna věc by mě ještě docela štvala, tak jako úplně v pohodě to přežiju, ale byla by to podle mě chyba, že si umím představit, že míříme do situace, kdy v momentě, kdy to vyjde a i třeba pár měsíců potom, to prostě nebude jako ekvivalent plný hry. Že i když si třeba předplatíš nějaký ten balíček, o kterém jsme tady spekulovali, že to prostě jako budou na druhé straně ty výváři jako zneužívat tak trošku toho, že to jako nemusí mít nikdy hotový. Jo. Takže si prostě myslím, že to v den XY prostě nevyjde jako kompletní hra se všema těma, myslím, že tam prostě, že to bude jako výhodou i nevýhodou ta online podpora. Že se prostě odrazí i v tom, že spoustu věcí jako bude, hele, to ještě nemáme, ale prostě před Vánoci by měla dorazit prostě Ruská liga nebo něco podobného. Pro mě bylo třeba i osobně jako pro platiče, co platí ve free-to-play hrách, těžký dávat na začátku velké částky, nebo ne na začátku kdykoliv, když vím, že ta hra vlastně nebude nikdy hotová reálně, že spolíhá na dlouhodobý obsah a že jako nikdy se nedostanu do stavu, kdy jsem vlastně jako nasytil sám sebe, že to mám teďka celý už nahromaděný, jako člověk, co hromadí rád, jako hraboš, co chce prostě věci vlastnit. Tak já mám úplně druhý extrém, že když tady tohle nemůžu docílit, což se tady s trochou štěstí pro Konami asi nestane, protože znamená, že jim došel obsah, což nikdo nechce, zvoní zejména, tak spíš platit nebudu vůbec. Jako já jsem takový ten typ hráče, takže
jsem vlastně, asi je to o té atraktivitě obsahu, protože já jsem úplně proti tomu mixování obecně jako licencovaný obsahu. Tady to dávalo dlouhou dobu smysl a ten editor a modifikace to často že redukovali úplně na minimální úroveň, ale nemyslím si, že jako bych chtěl platit za obsah, který se bude takhle právě mísit. V závodních hrách, kde už se to teda neděje, tam se to vymítilo, ale mluvil jsem o tom mnohokrát, když se Gran Turismo že pokoušelo dávat dohromady různý, jako, ani ne jako fiktivní stroje, ale spíš stroje z různé generací, že? Auta z Gran Turismo 4, v 5 a podobně, ale to je trošku jiný příklad. Otázky, no. Jsem na to zvědavý. Současně obdivuju ten krok do značné míry, protože je to fakt něco odvážného. A myslím si, že jako možná trošku ještě úplně nevědí, do čeho jdou, jako ve všech ohledech, ale za pokus to asi stojí, protože soupeřit s FIFou na jako rovný půdě úplně asi nejde v tomhle případě. Takhle to může být celkem fajn podívaná pro nás, pro všechny. Naším dnešním hostem je Pavel Šebor, spoluzakladatel a šéf pražského studia SC Software. Vítej, Pavle. Čau. Ahoj. Čau. Moc krát díky, že jsi přijal pozvání k rozhovoru. Nějakou dobu jsme se na tom domlouvali, taky nám cítí, že to konečně klaplo, protože hosta tvého formátu vždy vyspovídáme rádi a doufám, že jsi připravený na to, že v tomhle rozhovoru padnou všechny takový ty všeteční otázky, na které se vás komunita ptá, anebo na který se ptá nás a říkají nám třeba čtenáři a diváci, aby jsme se tě zeptali. Byl jsem varován, že se možná zapotím. Dobrá, ze všeho nejdřív by mě zajímalo, jak to vlastně teďka vypadá ve studiu SC Software, co v tuhle chvíli děláte a jak se vám vlastně daří. A my už jsme zhruba týden zpátky v práci. Nějak trošičku jako hybridně, ještě to vlastně ladíme, ještě se vlastně nevyhlásili z pravidla nějaký definitivní, ono to možná nebude nikdy úplně definitivní, ale vlastně jsme si řekli, že už je čas. A z toho módu, kdy 90% lidí bylo doma, je mód, kdy je, já nevím, 80 lidí převážně v práci. Teď ladíme ty detaily. Takže my jsme, a je to, spousta lidí si to pochvaluje, spousta lidí si stěžuje, samozřejmě někdo je vyšokovaný, ale jakoby se vracíme k tomu dlouhodobému normálu. Takže v tomhle tom dobrý. No a jinak jako tam děláme, no, zase DLCčka, zase featurey jako neustále, no. My tady si často povídáme s vývojáři a teď to vůbec nemyslím nějak zle vůči nim, ale jsou to většinou jako řadoví vývojáři, případně někdy to jsou i šéfovi vlastních malých entit a studií, ale ty jsi ředitelem obrovské společnosti. Jak pro tebe vlastně ta práce probíhala vzdáleně? Bylo to v pohodě, nebo si postrádal ten kontakt se zaměstnancema? Hele, já furt o sobě smýšlím, jako, že jsme malí. Jo? Nám se ta firma tak nějak udělala velká, jako sama. To nějak okolnosti vynutily, nebo jak to říct. Ale my jsme 15 let z těch 20 byli malinkatý studijko a to zůstane jako v člověkovi, takže já si nemyslím, že jsem jako baron českého herního průmyslu světového. Já si myslím, že jsem v podstatě normální člobrda, co funguje a ta firma vyrostla nám. Pro mě ten Discord, nebo co my jsme provozovali konkrétně Discord, je strašně omezující. Jo. Prostě být schopný si s někým pokecat z oka do oka je nenahraditelný. Takže já třeba si říkám, že pro spoustu lidí, třeba pro lidi, co jako jsou seniori a mají vést nějaký mlaďochy, jo, nebo takže tenhle ten osobní kontakt tam strašně chybí, že u těch kreativních týmů strašně. Jo. Spousta lidí samozřejmě řekne, nejenom ve hrách, ale asi jinde, že doma jsou produktivnější, můžou se líp soustředit a mají pravdu určitě, ale vlastně jako ten teamwork se zadírá. Možná to vydrží setrvačností chvilku, ale nedokážu představit, že třeba jako v režimu work from home ti vyroste senior, který ví, za kým jít, ví, na koho se obrátit, jako automaticky. To musí dělat strašný, ten leadership v těch firmách, i u nás určitě, musí dávat netriviální nadhodnotu, než normálně do toho snažit se ten kontakt nahradit tím vzájemným kontaktem. Takže já si myslím, že my jsme na tu setrvačnost nebo na toho autopilota nějak jako do nějaký míry jeli, ale spousta věcí, kdybychom si už asi říkali, uděláme něco jako transformačního v těch týmech nebo v těch projektech, něco jinak, že jsme prostě jeli jakoby po staru a simulovali to na dálku. My máme ty simulátory, ale že to chybí, že to není pro ty herní firmy jako dlouhodobě udržitelný. Jo. Že budou jednotlivci, kteří mají jiný režim, že budou lidi dělat 3 dny v práci a 2 dny z domova a naopak a programátoři jsou divní pavouci a potřebují být furt doma v jeskyni, nebo jo, že budou věci takhle asi jo, ale ty kreativní týmy prostě dělají film na dálku, že jo. Asi to někdo zkusil a možná i uspěl, ale ten filmový štáb je prostě organismus, který se musí inspirovat, doplňovat. A my ještě děláme hry, které jsou obsah do hry, který jsou jako vlastně establishnutý, který už mají ten formát jasný. Dělat jako novinku nějakou, dělat, jakoby vymýšlet něco,
tak ten tým, to jádro toho týmu bude hrozně mrňavý, nebo prostě bude tam vždycky to vynutí nějakou jako limitaci, kterou jako nechceš vlastně. Jo. Takže já jsem hodně rád a snad nebude 6. vlna, snad to udržíme už nějak. No. Je to docela úsměvný paradox, že v době, o který mluvíš, která tak omezila ten sociální kontakt a sociální vazby, vy jste potají pracovali na něčem, co je naopak velmi socializující, na multiplayeru do vašich trakových her. Můžeš nám říct o tom víc, kdy přesně vznikla ta ambice zapojit oficiálně multiplayer do American Truck Simulatoru a Euro Truck Simulatoru 2? Jak dlouho to trvalo třeba od toho prvotního nápadu až po tu finalizaci a vydání aktuální a nakolik vás třeba inspirovala komunita a její modifikace? Tak komunita žádá a prosí o multiplayer, co existujeme, a komunita dokonce, nebo nějaký výsek šel tak daleko, že udělal neoficiální multiplayer, že hacknuli nám naše binární exe soubory a přidali tam prostě multiplayer oklikou. A je vidět, že ten hlad potom byl vždycky obrovský a je obrovský. My jsme, tady jsem asi viníkem tady jsem jako já ten, co to způsobil. My jsme dlouhý roky měli rozjetý a furt na tom pracujeme projekt, který měl implementovat multiplayer trošku jinak, než jsme ho teď momentálně do té hry dostali. Ty naše hry, protože se hrajou jakože dlouhý hodiny, jede člověk z místa na místo, tam vyloží, naloží a jede zase dlouhý hodiny, jsou trošku jiný než nějaká závodní okruhová hra nebo střílečka, kde je krátká seance. Ta naše hra je vlastně běh na dlouhou trať typicky. Takže takový ten typ multiplayeru, který je jakoby, že vylej a zapomeň, no, prostě jako fire and forget, v žebříčku se někdo někde umístí nějak a jde dál, nebo že hraje seanci a prostě vyhrál ten poslední, co přežil. To naše hra na to není moc vhodná v žádné podobě. Takže my jsme dlouhý roky jako rozjížděli koncept, který ten multiplayer implementuje jakoby na trošku vyšší úrovni, na úrovni nějaké jakoby persistence těch odježděných jízd a dat a všeho tohleto. Je to vize, na který pracujeme. Ten náš takový webík, který mu říkáme World of Trucks, je vlastně do budoucna taková metahra, která má stát nad tou naší singleplayerovou hrou trošku vejš a má právě řešit takový ty vazby mezi hráči, aby spolu dělali firmy, aby spolu měli nějakou sociální interakci hlubší než jenom, že se potkají na cestě. A ta vize už se na ní dělá asi 7 let. Ukázalo se, že je jako opravdu těžká, protože to je vlastně jako cloudový řešení, něco jako MMOčko vlastně klasický, kterým se je robustní, škálovatelný. Dneska ta laťka je nastavená hrozně vysoko, co ty hráči očekávají v tom vlastně, že na té vizi furt pracujeme a mezi tím se vlastně ukázalo, že to je hrozně běh na dlouhou trať a že musíme najít i nějakou zkratku těm lidem dát aspoň cosi. Tak naštěstí nějaký 2 roky zpátky se tam ukázala dvojice progishů, který prostě jako tomu věřili, že to musíme dát. A protože hodně toho, co my děláme, je vlastně o nějaký jakoby passion, o nějaký jako vážně lidi, že se pro nějakou feature nadchnou a pustí se do ní, tak dostali volnou ruku. No a po nějakém jako půlroce měli jako strašně slibný prototyp. No a pak už je to jenom poslední rok, už je těch posledních 20% se dělá těch 80% času, se jako dotahovaly ty věci, aby byly vlastně použitelné pro lidi. A najednou to tam je a zrovna to klaplo teda jako teďkon, kdy se lidi vracejí zase zpátky do normálního života, doufáme po planetě, ale doufáme, že nám to udrží víc hráčů a přitáhne víc hráčů. Teď je to úplně nový, je to venku, já nevím, týden, 2, nedokážu už počítat ten čas, ale je to novinka. Trošku jsem viděl, že nám ty čísla začaly jako narůstat těch hráčů. Třeba se to, že jsem rozkřikne mimo tu naší jako skalní komunitu a další lidi se na to podívají a uvidíme. Doufáme, že to bude nějaký drobný multiplikátor té komunity, aby vydržela nám u toho díl. Že jak to vždycky se říká, že když lidi hrajou, tak s tím algoritmy tu hru pak doporučují k dalším koupím a tím pádem jako se to vazbí, ta pozitivní zpětná vazba tam funguje, tak snad nám to pomůže, snad nám to neuškodí, protože tam je spousta kontroverzních věcí. Než si člověk se naběhne, hned je to o tom, umíme zabanovat někoho, kdo jako někomu jinému ubližuje, jak se ty lidi můžou v těch seancích jako navzájem ovlivňovat, jak budeme řešit, když my tam třeba nemáme žádnou komunikaci mezi hráči, nebo máme, ale nemusí člověk mít, může si ji povypínat. Ale přesto jenom, když někdo pomenuje seanci jako nevhodným jménem, tak už se vezeme, protože prostě to vidí všichni, že jo? A musíš mít prostě ty čeky a všude. Jo, je to vždycky komplikovaný. No. Několikrát tady padla komunita. Ty si na tom začátku odpovídání na tuhle otázku zmínil i to, že ta komunita hackla nebo se nabourala do vašich binárních kódů a udělala si vlastní multiplayer. Spolupracujete s tou komunitou, která ten multiplayer rozběhla, provozuje? Inspirujete se na té bázi toho, že třeba oni vám vlastně můžou potenciálně i dát nějaký know-how, který už nazbírali v průběhu toho, co to běží? To je taková jako
Mlčíme nahlas, nebo jak to říct. Je to samozřejmě, že se inspirujeme a doufáme, že jim občas vyjdeme vstříc, že mají z toho radost, ale vlastně není to oficiální věc. Jo. My nikdy nebudeme endorsovat, my nikdy nebudeme říkat, jako tohle je nějaká oficiální spolupráce, protože tam je spousta potenciálních prostě nějakých nebezpečí, jaký obsah oni tam ukazují, k čemu se lidi dostanou. A my jak máme tu situaci takovou složitější než běžný herní developer, že vlastně ty brandy, ty značky těch kamionů a návěsů a všeho možného, co se do té hry dostává, můžou být citliví na to, co se v naší hře jako je k vidění, tak tam musíme hodně opatrný, co komu slíbíme a řekneme a prohlásíme o něm. A na druhou stranu třeba rádi občas někde na Twitteru retweetneme nějaké jejich věci, nebo jsme, jakoby je tam taková nějaká spíš na té sociální sféře úrovni, taková nějaká jako jiskření. Ale nikdy jsme neřekli lidem vyloženě jako hrajte to, je to ono. To bychom je naváděli k něčemu, co není úplně asi žádoucí, nebo jako... Teď jsem postřehl, že třeba GTAčkový mody prostě jsou tvrdě jako zastřižený za uši čerstvě, tak takhle my s tou komunitou nechceme nikdy bojovat. My vždycky té komunitě chceme být k ní vstřícný, nemá cenu se prát s vlastníma zákazníkama, s vlastníma fanouškama. A na druhou stranu jako nemůžeme si je úplně pustit do kožichu až moc. No. V tuhletu chvíli ten multiplayer umožňuje v jednom světě pohybovat se naráz necelý 10 hráčů, myslím asi 8. Vy jste vyjádřili v tom vašem blogu oficiálním naději nebo přání do budoucna ten počet navýšit. Je možný naznačit, co je technicky vůbec realizovatelný? Že se můžeme bavit se tady o desítkách hráčů v budoucnu, nebo tak jako velký oči hráči mít nemají? Ne, protože jak jsi říkal, to, co velký, tam máme, není asi pro tisícovky hráčů. Jo? To není jako MMOčkový úplně přístup, protože vlastně nakonec všichni komunikují se všema v rámci zrychlení. Jo? Ale nemusí spolu komunikovat všichni ty klienti navzájem tak často a tak rychle. Nejsme střílečka, která musí mít milisekundové odezvy. Hodně věcí se dá jako vlastně extrapolovat, interpolovat, nějaký ty framey se dají vymyslet, mezi framey se dají vymyslet, aby to necukalo. Ta technická limitace je určitě věc. My jsme vlastně chtěli na ten úvod, na ten výkop mít to takový jakoby mezi přáteli. V rámci rodiny, když to řeknu, přeháním, rodina tolik asi není mama, táta, že by hráli všichni, i takový rodiny máme. Ale nechtěli jsme vlastně vystřelit toho moc, protože jsou tam technické limitace, kolik kamionů, těch hero kamionů načančaných s tím tuningem se dá graficky utáhnout najednou ve scéně a ještě furt o tom framerateu tvrdit, že je interaktivní. Tam potřebujeme něco optimalizovat. Pak je samozřejmě ta síťová vrstva, její limitace, ale my jsme třeba i v interních testech měli samozřejmě víc hráčů, že jo? A věděli jsme, že to nějak funguje. Jo? A víme, že jsou ještě tam nějaké rezervy. Ale budeme to uvolňovat jako pomalečku, postupně. A třeba jedna věc kolem toho renderingu je, že my budeme do budoucna implementovat nějaké věci, které by nám měly dost zrychlit ty ambientní AI vozítka, co tam jezdí, tak ty kamiony těch ostatních hráčů, aby to vlastně hodně poskočilo výkonově kupředu. A pak my na rozdíl třeba od té komunity, která když to tam běhá 15 frameů za vteřinu, aby je tam 100 hráčů a všichni jsou nadšený, je nás tady a že jim to jako neběží, ale chodí ta hra, je v tu chvíli nebolí. Ale ten oficiální developerský přístup nemůže být nikdy takový, protože my zase potřebujeme těm lidem garantovat, když to řeknu, nějaký framerate. Negarantujeme ho, ale musí mít ten pocit, že to furt jako běhá, že ten developer není línej a nefláká se. Takže radši jsme to vystřelili jako vlastně opatrně. Já jsem dokonce původně hlasoval pro ještě menší číslo, čistě jenom jako instinktivně. Tak tohle je vlastně kompromis. Ale budeme přidávat v čase, jo? To je jasný. Ptám se stran Priority, kolik procent, pokud se to dá vůbec vyčíslit, studia pracuje na tom multiplayeru a kolik na tom zbytku, nebo takhle nefunguje? Ale to je prostě zlomeček, jako vlastně, když to řeknu, tak tam jsou v zásadě jednotky, na co bys naprosto spočítal, vývojářů. Jasně. Jsou proto dost nadšený testeři, ty to dost baví, ty dělají si dohromady nějaký takový seance. Už dlouhý měsíce se běží nějaký páteční odpoledne, že se prostě sejde, někdy se soudou i 2 servery lidí, který jako tam pojezdějí to, dají nějakou zpětnou vazbu, odhalí se bugy. A ty lidi to vlastně dělají, protože je to těší, protože to baví, protože spousta těch lidí tu hru dělá, protože to je jako jejich typ hry. Jo? Takže je to malinkatý tým a ten obsah, co tam je, vlastně není nějaký zatím specializovaný. Není tam jako jiný obsah, než byl v té vanilla hře. Rozumím. A je to vlastně o tom se s tím vytrápit, aby to celý fungovalo. Mám před sebou ještě dlouhý měsíce vůbec dotáhnout tohleto. A hlavně, jak jsem to tady naznačoval, no, prostě jedna věc je ta technická a druhá věc je, aby ty lidi byli, jako cítili se bezpečně, nebyli harasovaný, nebyli griefovaný a nebyli prostě abuzovaný. Krásně mluvím česky. aby prostě tyhle ty věci, tyhle ty hrany se obrousily a to nás čeká ještě příští týdnech a měsících
aby jsme třeba navýšili ten počet. Dá to číslo menší, kromě jiného znamená, že ty lidi jsou jakoby méně anonymní, se cítí v té seanci a méně budou zlobit. Jako, jo? Jak tam bude 100 lidí, což asi tak nebude, ale tak už ty lidi se cítí tak anonymně, že začnou zlobit víc. Jo? Tak i proto je lepší začít tím jakoby přes ty friendy a doporučením pro ty hráče. Dejte si seanci klidně za heslo a hrajte si se svýma dvouma známýma, co se s nima dobře znáte a jasně si roleplayujte si to, co chcete, než aby tam vletěl nějaký blázínek nevlítaný a začal vám do vás bourat. Jo? Protože spousta lidí samozřejmě hned nějaká hra, tak zkouší ty limity, zkouší to posouvat. Takže proto to číslo je relativně malý, aby v tom sociálním smyslu ty lidi byli k sobě vlastně instinktivně hodnější, že je jich tam málo a každý, kdo zlobí, je hodně vidět. Když si odmyslíš ty aktuální problémy způsobený tou koronavirovou situací, o kterých jsme se bavili, a já vím, že i u vás to vedlo k nějakým drobným odkladům DLCček, dalších připravených států do obou těch her, povedlo se z tvýho pohledu už studiu SCS Software naplno naskočit do toho dvojkolejného vývoje? Tím myslím, daří se vám vlastně vyvíjet paralelně dva různý projekty pro dvě různé hry a vydávat je v nějakých intervalech na střídačku, tak jak jste to měli, jsem pochopil, v plánu? Jasně. Před 5 lety, když ta Amerika se rozbíhala nějak, tak tohle to byla naděje a vize. Dneska se dá říct, že opravdu ty oba týmy mají dedikovaný party lidí, jsou hodně samostatný a navíc, a to je ta výhoda, postupně se nám daří jako technologicky vlastně se dostat na stejnou jako rovinu. My jsme třeba loni předělávali nějak to světlo v obou hrách a konečně jsme se dostali do stavu, že ty stromy, domy, asfalty, betony, že jsou vlastně jako stejný materiály, aspoň v principu. Občas jsou z nich ještě kopie, ale platilo nám dlouhý roky, že každý ten tým, jak ty hry se rozbíhaly z začátku, každý ten tým se rozhodl pro jiný způsob jakoby nasvěcování nebo jakoby ty nálady světelný a vlastně si k tomu ohýbali ty asety. Takže nebyl smrk použitelný mezi Amerikou a Evropou, nebyl smrk dokonce použitelný mezi Skandinávií a střední Evropou, protože pokaždý se tam snažili ty výtvarníci jako ohýbali ten náš engine nějakým směrem, jak byli limitovaný. A vlastně se staly věci, které se neměly stát. Tak teď se vracíme a ty staré dluhy odmazáváme a ty hry se začínají víc a víc jakoby blížit i v tom nastavení světla, materiálu a všeho, což je jako strašně potřebné, aby jsme nedublovali činnost, aby jsme nemuseli kopírovat a pak opravovat dvakrát věci, které prostě budeme předělávat. Takže ty týmy jednak jedou po svý linii strany jako ty produkce a jednak vlastně zároveň jako těsnější toho naštěstí jako spolupracují na nějakým technickým rozvoji, na nějakých jako vizích, co dál, než by si každý jako úplně uhýbal nějakým svým směrem. Takže v tom dobrý. A na druhou stranu je to, já nevím, 5letý úsilí, kde jsme se dostali jako takhle daleko. Doufal bych, když jsme to rozbíhali, že tohle to je vlastně jakoby to lehké. Tohle to měla být vlastně ta exekuce, ta produkce, občas je to zprostý slovo, že se to použije uvnitř SCS, ale ta fabrika, že jo, která dělá ten obsah. A měli jsme mít tohleto, čím dřív bychom to měli a budeme mít, tím dřív je šance, že se SCS taky porozhlídne někde trošku někam jinam, trošku dál, ať už v rámci té hry, nebo v rámci toho vesmíru těch simulátorů a těch našich světů, anebo dokonce budu tady blouznit ještě dál. A přitom my vlastně dlouhý roky řešíme jako vlastně praktický problém, jak se se stavu 30 lidí dostat na stavu 230 lidí a dělat to sami. Jo. A ukázalo se, že to je fakt těžký, že my nemáme dlouholetý zkušenosti, jenom studia typu Ubisoft, teď tady bylo, nebo jako mají dlouhý roky, dlouhou tradici nějakých 300hlavých týmů a když potřebují postavit jiný 300hlavý tým, tak vemou někoho zkušeného nebo nějaký jádro, přesídlí je pěkně někam do Vancouveru a vybudují studio za 2-3 roky a udělají hru v tom stavu. My jsme tohleto se museli naučit za běhu a učili se to jako asi bolestně. Ale nějak už to dáváme a teď třeba po covidu, co já vím, bude čas přemýšlet, jak to zase jako nějak jako přeuspořádat. To vlastně je to herní vývoj, nic není definitivní. My nejsme byrokratická instituce, co si nalajnuje, jako tady to bude a tak to bude. Teď třeba jsme si minulý týden přibrali v baráku u nás na Green Line další kousek patra, máme nějaký další 100 metrů rozšíření. Udělali se škatulata, batulata mezi týmama. Nikdo neví, jestli za rok ty týmy budou sedět zase takhle, nebo to musí udělat jinak. My furt hledáme, furt je to vlastně o hledání toho vnitřního uspořádání těch týmů. Furt se učíme za pochodu. Dá se ještě k tomuhle tématu, té snaze tedy ten vývoj tak nějak prostě jako sjednotit, dalo by se říct. Dá se do toho zapojit i ta vaše snaha skoro až remasterovat některé ty starší věci. Je to součást celé té iniciativy, nebo je to spíš nějaký problém, řekněme, který vám do toho skočil a trochu vás zdržuje od toho, abyste se dostali do toho bodu, kdy prostě pojedete na 2 frontách, ale vlastně na
takřka jedné hře nebo jednomu jádru? No my furt vlastně zjišťujeme, co před náma stojí. Jo? Když jsme ten Eurotrack původně tu 2 vykopli ven, tak nikdo netušil, že se z toho stane jakoby evergreen business model. To byl prostě další hra v řadě a za rok jdeme dál, že jo? Nebo musíme vydat něco nového, musíme žít z něčeho dalšího. Takže když jsme to dokončili, jak jsme se dokonce říkali, že Maria, ten vývoj trval tak dlouho, byl o rok delší, než měl být, a to je o rok víc jako financí, co v tom zahučili, že to se nikdy nemůže ani vrátit. Že jo? Pak se ukázalo, že je všechno jinak, že najednou se Steamem a s tím prostě, jak ty lidi se naučili kupovat digitálně, ten biznis může být udělaný i jinak a dá se říct z těch DLCček. Ale ve chvíli, kdy se jako zase jeví, že už jsme jako vlastně v tom opravdu dlouhou trať ten běh, že bude, že to bude, že máme za sebou dekádu vlastně prakticky a doufejme, že máme ještě třeba dekádu před sebou, tak není možný žít 20 let se stejným obsahem. Nám jako ta potřeba, vlastně, jak to říkáš, remasterovat nebo polišovat nebo jakoby vracet se k těm starým věcem a vylepšovat je čím dál tím akutnější. Řekl bych, že ty hry jako vlastně stárnou relativně jako milosrdně, jo? Ale stárnou, to tom žádná. Jasně. Takže my už jako 3 roky mluvíme o tom a už máme nějaký tým, který bude jako něco jako refaktorovat a pak z toho týmu vykrademe lidi, aby se něco, co je na produkci, zachránilo, co nám sklouzávalo. Tak se zase naplnil ten tým nějakýma novými lidmi a zase jsme je ukradli. Jo. Takže ty lídři těchto mini projektů, který původně byly mini, těch refreshů, vlastně byli opakovaně frustrovaní tím, že jsme vlastně po nich chtěli, aby pomáhali něčemu, co jinde hořelo. Konečně se dá říct, že oba ty projekty mají opravdu jako solidní partičky. Zase jsou trošku jakoby neostrý ty hranice, protože sem tam se překlápí mezi nějakýma věcma, který pojedou po těch starých světech a musíme se k nim dostat, musíme je udržet. Už protože vlastně ty základní hry, ty base hry, jak tomu my říkáme, ty regiony, které jsou v tom základu, jsou výkladní skříní ty věci, aby si ty lidi rozhodli nebo nerozhodli, že si koupí nějaký další obsah. Nemůžou nám stárnout, tam naopak musí být jako velká pozornost napředná. Jo? Takže i ta Kalifornie, Nevada, Arizona v Americe, i prostě ten střed Evropy, co tam máme, vlastně Anglie, která je 10 let stará v té Evropě, tak to všechno nás čeká a hrozí a musíme to brát jako tak, že nejsme nikdy hotoví. Jo? My jsme třeba předělali nějaký dálniční síť v Německu, ale nedostali jsme se ještě k městům a ty města tam jako visí jako vnitřní dluh. A je to obrovský úkol, protože jak se nám zvedla ta laťka, jak vlastně Německo původně postavil jeden člověk za rok, dneska na tom může být 25 lidí, rok a půl a furt to nebude stačit. Jo? Takže ten level of detail, to se všechno tolik jako zvedlo, to tolik pozornosti, co tam se do toho dneska dává, tolik jako rešerší, tolik jako researche do toho, aby se řeklo, že na tomhletom kruhovém objezdu je takovýhle detail a ten kostelík vypadá tamhle takhle. Ten objem je vlastně těch na míru, na klíč stavěných baráčků, mostů, landmarkových objektů, kde původně vlastně ty hry byly postaveny v týmech o 6, 8, 10 lidech. My jsme znovu používali furt dokola ten samý kancelářský barák, tu samou pumpu furt dokola 100krát a v tom byla naše síla, že jsme s malým týmem dokázali udělat jakoby navenek působící objem obsahu. Dneska jdeme úplně jinou cestou. Dneska se skoro každá lokace staví jako vlastně jako one to one. Lokace se vybíráme výběrově, samozřejmě měřítko je zhruba 1:20. V dílce trasy v ploše je to vlastně 1:400. Náš 1 čtvereční kilometr reprezentuje 1 ze 400 kilometrů, co tam v tom reálném světě je, takže tam je hodně velký výběr lokací. Ale když už ho vybereme, tak chceme, aby to ty lidi poznali, aby to bylo k světu. A v tu chvíli je vlastně každý objekt jako unikátní. Jo? Není to pravda, ale hrozně moc unikátních jako asetů, kde tenhle kostelík bude jenom v tom jednom jediném místě a ten most jenom tam a neukradneme ho jinam, protože tam už se postavíme jiný. Jo? Takže ten problém se nám nafukuje a ty ambice a ty očekávání vlastně zase rostou i od té komunity, od toho týmu u nás. A já doufám, že to někde najdeme, ten balans. Zatím to spíš trošku pod rukama jako bobtná a tady stovky asetů, vlastně těch modelů. A ty objemy jsou fakt jako šílený dneska už. Ty ses v té předchozí odpovědi tak jako zlehinka dotknul toho, že až se vám podaří tu práci třeba ještě víc efektivnit nebo odbavit ty aktuální věci a ty aktuální resty, že vám to umožní trochu roztáhnout křídla a zadívat se třeba dál do budoucnosti nebo zkusit něco třeba mimo tu stávající koncepci. No a tím si nám doslova přímo nahrál na smeč, tak já musím přistoupit k takovým těm otázkám evergreenům, nevím, jak bych to přesně nazval. Když se řekne traky od SCS na konzole, je to pro tebe, jako šéfa tohoto studia, tak trochu running joke, anebo je to, vnímáš jako nějaký jako závazek nebo nějakou vizi, kterou fakt chcete jednou naplnit a případně proč to jako nejde tak snadno, co tomu brání?
Je to určitě věc, kterou dlouhý roky vnímáme jako, že se to musí povést, že se to musí udělat. A je to samozřejmě biznis, jsou to peníze, které necháme ležet na zemi a nezvedáme je. Je to věc, že nám tam okolo roste nějaká konkurence a roste, která to zkusí přes tyhle ty platformy a vydělá tam peníze a pak nás ohrozí i na ty naší původní domovské PC platformě. Je to věc, která se musí udělat, kdykoliv se bavím někde s nějakým business člověkem od nějaký jako friendly konkurence, tak si vždycky jako jenom říkám, jo, to musíme, to musíte, jako jasně. A na druhou stranu to musíme udělat dobře. Jo. Ten problém je, že hodně věcí, když se prostě mezi světem PCček a konzolí překlápí, jsou prostě porty. Že. Veme se nějaký portovací specialista, nějaký studio někde na druhé straně planety, to se do toho popře, jsou tam šikovní lidi, oni to nějak dolámou, dovohýbají a ten port se vydá, všichni jsou spokojení nebo taky ne, ale jako jde se dál. V tom našem případě, kdy my vlastně v tom už lítáme tu dekádu a doufáme, že ještě nějaký roky v tom lítat budeme, my vlastně potřebujeme, aby to nebyl port v tomhle smyslu, ale aby to byla nativní, živá verze, která se vyvíjí paralelně na všech těch platformách, který dáváme ven a který jsou neustále synchronně v tom případě jako rozvíjitelný a udržovatelný. Nemůže se nám stát, že se v jednu chvíli takhle objevíme na PlayStationu, Xboxu a bude tam rok stejná verze a mezi tím na PC dostanou lidi nějaký feature navíc. Nebo naopak, nemůžeme si moc dovolit uletět, protože nás ty lidi schramstnou zaživá, co jsme si to dovolili udělat. Takže my musíme mít vlastně opravdu uchopený pevně, technicky, jako produkčně všechny ty platformy, na kterých sedíme. A když už jdeme s něčím ven, tak už se v tom udržet. už jako nezavrávorat. Můžeme být někde se pár týdnů, měsíců, někde nějakou feature trošku napřed, ale nemůžeme jako odpadnout a říct, ježišmarja, sorry, vy jste to sice koupili a teď 2 roky nic nebude. Jako, jo? A pak zase nějaký jiný tým nasadíme a zase to sportuje znova. My musíme prostě tu věc uchopit pevně. No a teď do toho všeho vyvíjíme ten multiplayer, do toho všeho vyvíjíme druhý multiplayer, do toho všeho se snažíme vlastně naučit vůbec jako vlastně pracovat jako velký tým, do toho všeho programátoři, něco tam to chtěli by v engineu refaktorovat, tohle potřebujeme nový světlo, potřebujeme nový materiály. Takže ono je to něco jako ty naše hry jsou něco jako, když to řeknu, já to někdy srovnám s vývojem operačního systému. Jo? To není jako projekt, který má start a cíl, to je jako neustále rozvíjený projekt, kde je spousta nějakých zátěže historických, spoustu bagáže, spoustu nějakých jako systémů, který je třeba zvednout, očistit, opracovat, zaseknout zpátky a do toho máme každý 4 roku nějaký update na ty hry vydat, nebo každý půl rok, 4 rok nějaký DLCčko. Takže tohleto všechno jsou tolik limitací a tolik jako priorit, který se musí srovnat a nějak jako vybalancovat, že vždycky ty konzole jako se jeví, jo, hele, do roka a půl. Já už to už je ten running joke, já už říkám jako 5-6 let, jo, do roka a půl to snad dáme. A ono to furt vypadá, že do roka a půl, dneska, když se mě zeptáte. Ale my jsme udělali obrovské množství práce. A mezi tím se dějou věci třeba, že uživatelské rozhraní té hry musí být jako friendly k ovladačům konzolovým. Nemůžeme být jenom na myši závislí. Takže spousta věcí se děje, které jsou jako přípravné kroky, spousta věcí se děje v engineu, technicky. Aby jsme běhali, my doufáme, že ještě furt tak nějak lízneme tu stávající starou generaci konzolí, nebudeme záviset na tom, co teď na trhu poslední rok, ale tam venku je 100 milionů lidí, kteří běhají ještě na starém Xboxu, starý PlayStation a byla by škoda je vlastně jakoby nechat plavat. Když vlastně ta naše hry v principu, jak vznikly roky zpátky, tak běhají na celkem jako brambora počítači, celkem ještě nějak rozumně chodí, takže to je otázka nastavení detailů a měli bychom toho být schopní. Pokud nám zase platforma moudře neřeknou už dost, už nechcem třeba, jo? To by se nám taky mohlo stát, ale vlastně ten vývoj dneska se tak podobá u těch konzolí, ty devkity už jsou na takový úrovni, že je to jenom otázka spíš jako rozhodnutí, na kterých platformách být, aspoň u PlayStationu a aspoň u Xboxu, nemluvím o Nintendo, ale tady ty velké platformy jsou jako moderní, rychlý počítače, vychytaný, v principu to není u toho PC tak daleko. Takže my furt doufáme, že to dáme, že ten smysl tam samozřejmě je, ale zároveň vlastně vždycky, když si člověk musí vybrat, vždycky je to jako ten opportunity cost, že? Vždycky si člověk musí vybrat, co teď. Kdybych se zeptal jako těch seniorů našich a řekl bych, že ty konzole potřebují za každou cenu, oni řeknu dobře, tak nevydáme rok a půl DLCčko, neuděláme nic takového, ale všechno tam dolámeme a ty konzole budou. Vyber si, že? A nebo chceš pokračovat v tom, co lidi jsou naučený a jedeme teda tu produkci dál, ale tím pádem ty konzole jsou vlastně takový jakoby chudák trošku, který musí zápasit se všema těma klackama pod nohy, co ta stávající produkce jim tam hází. Jo? Takže my se snažíme vlastně dělat všechno najednou, jo? A někdy to jako bolí, nebo jakoby ty věci jdou pomalu. Jo? Když má člověk těch priorit hodně, tak nemá vlastně žádnou. Multiplayer, konzole, tenhle vývoj, tam ten vývoj. A vlastně člověk není jako zafokusený a jako nejde to tak rychle. Ale zase snad, když to budeme dělat dobře, tak všechny ty věci postupně přijdou. Nakonec se jich lidi dočkají a žádnou z nich tím pádem necháme v prachu u cesty jako nesmyslně dlouho, aby nás to bolelo moc. Takže jestli v tom balancování uspíváme nebo ne, možná občas ne,
ale je to nejlepší, co umíme momentálně. No. Objevují se občas názory ze strany hráčů vaší hry, který by chtěli mít konzolovou verzi, že je to třeba jen otázka peněz. Nevyřešil by to, a jako já mám nějaký názor, ale samozřejmě ptám se na to tebe, nevyřešil by to prostě najmutí dalších 60 lidí, kteří by se dělali jenom konzolovku? V principu ty peníze máme. Kdyby jsme uměli najmout 60 programátorů, tak je asi najmeme. ale ono to není vůbec samozřejmý jako jít tady v Čechách, v Evropě na trh práce a herní programátoři, to je jako vlastně to je specifický typ kreatury, který jako miluje hry a dělá hry a nejde někam do banky dělat nějaký nudný bankovní software, který mu přináší nějaký životní jistoty a klid. Ty hry jsou takový jako jiný obor, takový jako vzrušující. Někdy se mluví o té vášni, když se mluví o přesčasech, že ano, si do toho tu vášeň. Ale jako na to prostě potřebuje ta správná natura. To je prostě kariérní volba, že ten obor miluješ. A o tyhle ty lidi na druhou stranu se ty studia všechny přetahujou a neustále budou. Plus spousta lidí samozřejmě jakoby má tu vizi a ten sen udělat se pro sebe, udělat si něco svého. A je to úžasné, když se to zadaří. Sem tam prostě i z SCS někdo uteče, nebo vydáme to tady český konkurence, někdo uteče a začne si dělat něco svého. A je to super, že nám ten průmysl tady herní český roste. A samozřejmě každá ta ztráta bolí a těžce se jako nějak jako napravuje, záplatuje. My kdybychom věděli, jak ten tým rozšířit rychleji, než ho rozšiřujeme, určitě bychom to udělali. Jo. Tady výzva do kamery. Nepochybuju. Programátorů je vždycky málo, hlaste se na naše HR. A to není jako otázka peněz, to je otázka toho, co ta firma vlastně vstřebá. Jo. Tam, čím jsme byli menší, tím vlastně těžší je růst, protože každý nový člověk, co přijde, je tak velká zátěž pro někoho, kdo už tam je a kdo pak chybí, když někoho zaučuje nebo mentoruje, nebo prostě hlídá, nebo nevím, jak to říct. Jak trošku rosteme, tak je to najednou představitelnější. Najednou nepotřebuje být jako, když bude chybět takový jeden člověk z 200, tak je to jiná ztráta, než chybí člověk 1 z 20. Ale přesto je ten růst těžký. Jo. My jsme třeba za tu covidovou éru by Voko přibrali kolem 50 lidí. A těch 50 lidí, já jsem se s nimi fyzicky neviděl, jejich lídři se s nimi často fyzicky neviděli. To všechno probíhá na dálku. To je strašně těžký, jak pro ty nováčky, tak pro ty lidi, kteří jsou za ně zodpovědní, tohle všechno absolvovat. Jo. Je tam prostě je to těžký. Jo. Takže teď třeba zase se vracíme do té práce a ten HR život bude třeba do nějaké míry jednodušší, že ta firma bude moct zase se nadechnout, ale i proto jsme si, jak jsem říkal, zvětšili ten prostor na tom baráku, že máme dalších 300-400 metrů navíc. Doufáme, že to bude časem ještě víc. Jo, to je větší kancelář, že jsme mívali 10 prvních let ve firmě, že jako vůbec jako celek. Jo. Najednou je to drobínek navíc. Jo. Ale furt koukáme na to, že kdyby nás bylo víc a uměli jsme se líp zorganizovat, tak samozřejmě by to bylo super a chceme to, ale nemůžeme to lámat přes koleno. Nejde to jako, tady je 50 nových taxikářů a jako jezděte. To je jiný obor. Jo. Tady je prostě, to všechno musí klapat dohromady. Ty týmy musí mít nějaký smysl. Ten lead musí být schopný vstřebat pod svoje křídla nějaký nový 3 lidi a nějaké zaučit, jinak je to pro ně naopak jako brzdá komplikace. Že rosteme, jak to umíme a chtěli bychom růst a chtěli bychom lidem dávat víc a chtěli bychom koukat dál, než jsou jenom kamiony. I v těch kamionech máme jenom výsek, že jo. Tam lidi furt brečej. A vy máte teda ten traktor a ten návěs, ale vy byste mohli mít ty jiný traky těch nižších tříd, které jsou jakoby ty, jak se říká, rigidy někdy, nebo prostě můžete jít od dodávky vejš, jo? Můžete mít jako i v tom gameplay, by šlo dělat spoustu věcí, kdybychom měli tu kapacitu a třeba my jsme se moc nenaučili dělat outsourcing, jo? To je třeba chyba naše, že jako velký studia, typu, co dělají F1, nebo dělají Forzu, nebo tak samozřejmě dokážou outsourcovat, protože už to mají prochozený, už ví, s jakým partnerem, co se dá podařit. A když pak potřebují 300 závodních aut do nové hry, tak jich interně zřejmě postaví 20 a dalších 280 podle toho kopyta, podle té kvality nastavený udělá někdo jiný. U nás ty kamiony třeba bohužel jsou tak složitá stavebnice. To jsou stovky a stovky dílů v tom tuningu, který spolu musí kamarádit a vnitřní kabiny a vnější kabiny a všechno. Že jsme se vlastně netroufli ten outsourcing jako rozběhnout tam. Jo. Zkoušíme někdy outsourcovat nějakou drobnost, hodně outsourcujeme ty domy a stromy, nebo stromy tolik ne, ale domy, kostely a prostě ty kulisy do toho světa. Sem tam outsourcujeme nějaký náklad na návěs nebo tak, ale to, co je to základní, to klíčový, třeba ten kamion, což jsou zhruba 2 až 3 roky práce dneska pro nás, už ten jeden kamion, jako je obrovský objem jako detailu, který se do toho musí nasypat, tak to třeba je pro nás jako velká limitace, že to neumíme outsourcovat a vlastně to dokáže stavět
ono to třeba je jakoby řemeslo, ale vlastně je to zároveň jakoby řehole. Jo. Ten, kdo se do toho pustí, musí počítat s tím, že příštích 8 měsíců svého života utopí v tom jednom modelu nebo v té jedné kolekci toho modelu. A ne každý je na to ta nátura. Jo. Spousta lidí radši postaví rychle něco na render, za 14 dní jsem hotový a jdu dál. Jo. Ono držet se jako u toho, zakousnout se do toho, mít ten sitz fleisch, to fakt jako je jako, to není pro každýho, jo. Takže i tam se musí vlastně ty lidi jako nějak obouchat a obrousit, než se do takového projektu jako sami i troufnou se třeba pustit. A těch limitací, já tady zmiňuji nějaké vlastně příklady, těch různých limitací, co ten už větší projekt s tím větším týmem jako zažívá a drobných frustrací je neustále tolik, že jako nejdou ty věci, abych tady lusknul, nejdou ty věci tak úžasně, jak bychom si mysleli, že do toho nějak jako nasypem peníze a magicky se to stane. Jo. Věř, nevěř, i tímhletím povídáním mi trochu nahráváš, protože kromě toho, že se traky můžou rozrůstat co do rozlohy, kromě toho, že se můžou podívat na nové platformy, tak právě tady bylo hned těch několik náznaků, že ten obsah může bobtnat i nějakým nevídaným směrem. No a mě by zajímalo i třeba při zohlednění vaší vlastní historie, myslím studia SC Software, kdyby ty si mohl přát nějakou funkci nebo nějaký nový herní mechanismus, který by se v těch tracích měl objevit, jako třeba, když jsme tady zmiňovali před natáčením, autobusy nebo něco podobného. Co by to mělo být? Co by jako mohlo tu hru obohatit o nějaký jako nový způsob užití si vašeho světa? My jsme vlastně už dlouhý roky se k tomu vracíme. My jsme vlastně, já jsem tady říkal, že když Eurotrack 2 vyšel, tak jsme se vlastně báli, že se ani nezaplatí ten vývoj a jak se vůbec dožijeme nějakého dokončení nějakého dalšího projektu, jak to uděláme, jak to překleneme. Tak jsme třeba spanikařili trošku a říkali jsme si, tak máme ten obrovský svět, ten sandbox, do který jsme dali tolik úsilí, tak ho pojďme nějak jako znovu využít, vykrást sama sebe a pojďme do toho třeba narvat autobusy. Jo. Takže v jednu chvíli, lidi to tam nějak postřehli před těma rokama, se najednou v nějakých revizích té mapy začaly zjevovat jakoby autobusové zastávky nebo autobusové nádražíčka po tom světě. S tím, že jednoho krásného dne uděláme nějaký ty autobusy, už jsme měli nějaký modely rozpracovaný, pak nám někde vybuchlo nějaký licenční vyjednávání tamhle, licenční vyjednávání zase ještě na jiné straně. My jsme měli nějaký modely, který jsme nemohli použít. Trošku tam byla nějaká frustrace, do toho přišlo to, že ten Eurotrack se vlastně začal chytat víc a víc tehdy a jevilo se, že možná tou cestou těch DLCček obsahových se můžeme jako nějak posunout kupředu. Takže občas se stanou takovýhle, no něco to úplně slepý uličky, ne definitivně, ale takovýhle výběžky, které jako nějak neprospívají a neprosperujou, že jako zkoušíme. My stavíme vlastně obrovský svět a dneska, když si vemu rozložení těch profesí v té firmě, tak dramaticky nadpoloviční většina těch lidí se věnuje vlastně tomu světu, tomu, jak říkám, tomu sandboxu, jo, tomu prostředí. Ono tak asi je i u jiných velkých her, co mají ty velký světy, ale to úsilí, které do toho světa je jakoby škoda nevytěžit i nějak jinak, jo, jenom jako zkusit jak. Jo. My jsme si dlouhý roky říkali, že nákladáky jsou specializovaný a moc jako níž, moc jako nějaká ta ekologická nika v rámci toho žánru simulačního, než aby oslovila hodně lidí. Překvapivě to oslovilo hodně lidí, ale možná, že někdo jiný, kdo miluje autobusy, ty kamiony hraje jenom jako nouzovku a radši by tam ty autobusy. Jo? Nebo možná by tam někdo chtěl jít rozvážkovou službou nějakou, nebo někdo by tam chtěl sanitkou po té dálnici, nebo něčem. My si dlouhý roky říkali, že by vlastně byla bomba, kdyby jsme tu vizi jako dokázali nabalovat a rozšiřovat a udělali něco, jakoby, jak jsem říkal, GTAčko bez násilí. Jo? GTAčko dlouhý roky od trojky dál platilo o něm, že si tam lidi vlastně roleplayovali a hráli si policajta, hráli si taxikáře, hráli si něco, jakoby okolo nich žil ten svět, stvářil se, že žije. A oni si vlastně jako roleplayovali, co si bez nějakého nutně puzení, sledovat nějakou dějovou linku nebo nějaký jako něco. Ta naše hra tu dějovou linku moc nemá a tam by se strašně nabízelo ten svět vlastně takhle jako obohatit a rozšířit. A zase, až se nám podaří zvládnout ten základ, což je vlastně dělat dost pro ty kamiony, bylo by to boží, být schopný si takhle rozkročit do šířky a přidat tam ty další typy vozidel a další typy úloh a krásně by se to doplnilo. My jsme si, já nevím, už nějaký roky zpátky jsme si skenovali odtahový kamion. Odtáhnout něco, to by se nabízelo jako krásná jako drobnost, která to oživí. Další, jako, jasně, no. Takže jsou věci, které máme furt v nějakém našem wishlistu, který jako držíme v patrnosti, ale vždycky nakonec těch 100 věcí si za ten rok člověk dokáže vybrat třeba 10 a ty nějak posunout. A příští rok třeba jiných 10 a mezi tím se 5 zpozdilo a 3 nový vznikly úplně bokem. Naštěstí ten zásobník jako vlastně pro nás je jako dobrý, že ho máme, jo, že ty věci jde jít kam kupředu, ale samozřejmě je frustrující, že to nejde tak rychle a ty roky běží a mě šednou vlasy a jako šlo by to rychlejš, no, ale děláme, co můžeme. Takže ty mi prostě neřekneš, co bys si tam teď přál nejvíc. Jo? Jako, já bych si přál tu bohatost. Jo? Já bych si tam přál, řeknu, že budu si přát autobusy nebo taxíka, někdo mi chytne za slovo. Já to chápu. Ale já bych si přál, aby to bylo vlastně košatější a bohatší. Jo? A třeba zase jedna věc, co my nad kterými pracujeme, a já už o tom jsem mluvím roky, takže neprozrazuju žádný super tajemství. Ten koncept toho World of Trucks,
není jenom to MMOčko, kde ty lidi interagují a tvoří spolu firmy a z těch firm se můžou najímat a vyhazovat a prodávat si akcie. Tam jsou strašný jako vize, když my rozpálíme ty kamna, tam se prostě jako mluví o strašných věcech, které by tam byly možné dělat. Protože ta realita nám vlastně dává docela dobrý návod, jak tu hru vlastně stavět. Jo. Ty lidi chtějí tu realitu. Zase odsaď pocať, ale chtějí. Ale když si to jako vemu, tak teď jsem se ztratil. Co jsem to říkal? No, že ty vize dál. Ty vize, jo, tak ty vize. Kamna naložení. Když si to vemu, naložený kamna. Ten World of Trucks svět je samozřejmě potenciálně taková jakoby místo, odkud se dá rozskočit, jak jsou dneska MMOčka, a mít nějaký instancovaný zážitky. My máme sice postavený nějaký svět, který má nějakou konzistenci a nějakou kvalitu a nastavenou laťku, ale nebylo by nemožné v rámci toho jakoby vesmíru toho gameplaye si prostě kliknout a jet si amazonským pralesem, jo? Nebo jet si prostě po nějakých ledových pláních Kanady, i když tam tu Kanadu ještě v tom světě nemáme, ale šla by jakoby, jak jsou ty instancované dungeony, tak my bychom mohli mít tyhle ty věci. Jo? My jsme mohli mít věci, které vlastně žijou se stejnýma převážně jako asetama, nebo stejná fyzika, nebo že někdo odjede 100 km v Indonésii, tak se mu furt započítá 100 km do toho jeho gameplaye v tom základním světě. Takže jenom tohleto jsou třeba nápady, které zase by mohly poskytnout jako tolik různých zážitků, tolik různých věcí, které by my, jak stavíme ten jeden svět spojitý, tak jsme vlastně strašně limitovaný. Pro nás zavést do toho světa sezóny je a bude závazek velký a velký objem práce, aby tam bylo jaro, leto, podzim, zima, všechny ty textury, všechno to chování. Ale udělat to napříč tím světem bude peklo. A chceme to udělat, ale bude, že jo. Bude to prostě těch asetů a toho všeho je hodně už. Na druhou stranu mít tam někde nějaký klikanec v nějaký rozskakovací obrazovce a projet se po ledu někde v nějaký jakoby misi, jako zážitkový, je vlastně jako zdánlivě drobnost, je to jako máme to na wishlistu, je to jako šance, jak zase těm lidem dát něco, ochutnat něco zajímavého, něco jiného. A přitom nám to tam na tom wishlistu visí 4 roky. Jo. Takže prostě je toho hodně, těch nápadů je milion a těžká je ta realizace. Vždycky je to o tom postavit ten dostatečně passionate tým a přitom ho neukrást toho, co je už jinde rozjetý a je to priorita taky. Jo. Takže i proto člověk musí vlastně jakoby opatrně, ale neustále jako růst ten tým, aby se pak podařilo někde, že tady máme 3 lidi, tady 3 lidi, moc chybět nebudou a můžeme rozjet novou feature. Jo. Takže to je ten sen, že bude dost seniorů v té firmě, dost lidí, kteří jsou natolik obouchaný, natolik zkušený, že se můžou vydat nějakou vlastní cestičkou a nějak to jakoby rozšiřovat, nějak to jako dělat takový bubliny z toho základu, který to nějak jako okoření a obzvláštní. To je třeba můj sen, že ta hra bude jako zajímavější, jo? Že to nebude furt jako same old, ale když tady řeknu, tak třeba jenom v těch světě těch kamionů, nám tam třeba chybí pořádně vyjádřený nějaký jakoby řetězce té logistiky, jo? Že člověk někde pokácí dřevo, tak ho převeze, jinde mu z toho udělají řezivo, jinde mu z toho udělají nábytek, jinde mu to ta IKEA vezme. I tohle by tam třeba mohlo být jako víc jakoby explicitně pojatý, aby ty lidi za to měli achievementy, nebo aby to věděli vůbec, že tam něco takového je. On to tam trošku naznačený je, ale nikdy to nebylo dotažený. Jo? Takže my jenom vlastně v tom, co děláme, máme obrovské rezervy a až si tyhle ty domácí úkoly splníme, tak se zase můžeme jako rozkročit dál. Jo? Takže zase je to na roky a snad nám aspoň nějaký z našich fanoušků ty roky vydrží. No. To byla vize, která se týká kamionů, něco, kam se potenciálně může ETS nebo ATS do budoucna posunout. Ale ty si, myslím, v samotném úvodu nebo na začátku toho povídání mluvil o tom, že by vlastně potenciálně SCS se taky mohlo někdy přesunout k něčemu úplně jinému. A já se vlastně vracím i k tomu, co jsi říkal o tom, že se necítíš být nějakým velkým prostě baronem sídlícím v SCS a kinoucí svým zaměstnancům, co mají dělat a nemají. Seš ty jako člověk, který se nepochybně zajímá i o spoustu jiných věcí, než jsou kamiony, schopný třeba naznačit, kam by ses ty, jako teda ten ředitel, chtěl vydat? Máš nějakou vizi? Jako zajímá tě, já nevím, sci-fi, nebo tě zajímá, já nevím, co další, prostě paragliding, nebo něco takového, co by prostě potenciálně třeba mohl být ten titul, který bychom dostali od SCS, až by všechno bylo vyřešený? Hele, my nesmíme ani naznačovat. Okay. Jako já bych řekl, že jedna věc je nějaká jako inklinace k nějakým tématům, žánrům, něco jakoby chuť a vášeň, passion, co ať už mají ty, jakoby ten leadership v těch firmách, jež mluví strašně anglicky. Ale já myslím, že to je celkem pochopitelný v tomhle. Nebo prostě ty seniori mají nějaký ambice a nějaký jako kreativní puzení. Druhá věc je samotný fakt, že my už jsme jako velký biznis a vlastně si
i svým způsobem dlužíme to, nebýt ten biznis postavený jako na jedné noze. My bychom jako měli správně uvažovat o nějaké diverzifikaci. Kdybychom byli co k čemu, tak už kupujeme studia. Dneska je vidět, že ten svět toho herního biznesu je strašně o takzvané konsolidaci. Prostě jedna ryba žere menší rybu, naroste, sežere další rybu. Jsou tady jako lovci, který jako kupují firmy po desítkách, že jo? Jako, jo? Prostě na nás furt někdo jako klepe na dveře, nechcete se nechat koupit nebo něco takového. Dobrý den, tady Embracer, máme strašně velkou peněženku. My bychom vlastně správně se měli chovat podobně. Kdyby jsme byli jako normální, jako chladný biznis, tak už tady někde lovíme, nevím kde, všude po světě, aby jsme jakoby rostli. Jo? My spíš místo toho se jako fokusíme na to, co děláme a brečíme, že nestíháme ani tak. Jo? Takže čistě jako prakticky, ekonomicky, biznisově, my si jako dlužíme vlastně koukat dál, než jsou jenom ty kamiony, protože ty kamiony taky nemusí vydržet věčně. To je vlastně nějaká strašná náhoda, že se nám to stalo, že my jsme to nečekali, my jsme to neplánovali, my jsme to neměli analyzovaný, my jsme prostě něco dělali, co nám dávalo smysl a vyrostlo nám to pod rukama. Ale správně by bylo samozřejmě koukat dál a vědět, co bude dál. Jak v těch kamionech, tak v těch vozidlech, tak na tom světě, co jsme postavili, ale možná teda ještě dál a ještě šířit se ještě jinam. Jo? A zase je to o tom, že buď můžeme jít a teda takhle jako a kupme si 50 lidí v nějakém týmu někde prostě asi za hranicema Česka dneska už a svěřme jim nějaký zajímavý projekt a to budou určitě ty lidi u nás, že proč jsme my dostali nějaký zajímavý projekt, že spousta z nich zase má nějaký puzení jít někam dál. A nebo je to o tom teda organicky vybudovat jako tak velký tým a tak široký tým, že můžeme říct, hele, DLCčko do American Trucku, to je jako trivialita, to tady zvládne po svých vyježděných kolích tato partička a pojďme vzít tady 10-15 lidí odsaď a 10-15 a pojďme rozjet nějaký zajímavý prototyp. To je jakoby trošičku sen, kdyby se tohleto podařilo. Ale je to jenom jako sen a tam vůbec jako nedokážu dneska říct, jako chtěl bych se držet vozidel, možná. Chtěl bych si šáhnout na nějaký zajímavý žánr, který třeba mě jako hráče baví. Já jsem vyrost poslední čtvrtstoletí na civilizaci, ale těžko budeme konkurovat civilizaci. Ale jsou možná žánry, který se prostě stojí za to podívat, ale já bych tady nerad řekl něco, co potom mě bude ve firmě zpátky doma bolet. Že teď říkám, a Pavle, a kdy už můžeme? Kdy bude ta strategie? Když tu mapu využijem pro civilizaci, jako mapu už máte. Spousta lidí v té firmě samozřejmě jako jsou zapálení do těch kamionů, ale spousta lidí by ráda za sebou měla i jiné věci. Jo? A jasný. Unaví se. Jednou věcí si člověk unaví, jestli dělá prostě elfy nebo kamiony nebo sci-fi, člověk potřebuje nějakou změnu, potřebuje někam jít dál. Že já bych byl jako strašně nadšený, kdyby se nám podařilo nakonec se rozkrutit, ale kdykoliv o tom člověk se přemýšlí, říká a do prkvančic. A teď ty lidi, kteří tam venku čekají na ten další kamionový obsah, nám řeknou, vy jste nás zradili, vy jste prostě utekli z toho a ty lidi, kteří mohli udělat další kamion nebo další DLCčko nebo další náklady nebo něco, vy jste jakoby ukradli nám a začali jste si dělat něco svého bokem. Takže i tam to bude o tom jako pečlivě to očekávání nastavovat, jak dovnitř, tak ven, ale jako vlastně byli bychom hloupí, kdyby jsme se nepodívali jinam, jo? Kdyby jsme to něco časem nevyzkoušeli. Mluvíme o tom, jsem tam, u kafe, u piva, ale kdy to přijde, asi to nebude letos, asi to nebude příští rok, ale měla by tam nějaká takováhle věc být, říkám, už z toho chladného ekonomického biznesového kalkulu by tam měla být nějaká vize, že SCS není firma jedné hry a když jsem se do těch her nějak omylem pustil, když jsem byl mlád a nějak mě to lákalo a nějak se zadařilo, tak jsem si nepředstavoval, že budu 25 let dělat prostě kamiony, nebo dneska možná ne 25, ale ty kamiony děláme ke 20 letům, já už se kolem těch kamiony pohybuju skoro čtvrtstoletí. Rozhodně jsem si myslel, a v té éře to tak platilo, že budeme každý 2 roky dělat něco jiného. Tenkrát to tak bylo, ty studia neměly jednu franšízu, který se drželi zuby nechty, ale často ty studia dělají fakt úplně jako odlišné hry. Ten svět se změnil, dneska kdo někde uspěje, tak se snaží to udržet při životě a rozfoukávat ten plamínek do většího. Ale není to naše vězení, není to naše limitace. Tak snad se třeba časem zadaří. No. Tak budeme ti přát, aby se to přání splnilo. I tobě, i celému týmu SCS Software a samozřejmě i vašim fanouškům, hráčům, komukoliv, komu jsou vaše hry sympatické. Já věřím, že takových lidí je spousta. Moc krát díky, Pavle, že jsi přijel pozvání do Vortexu a k tomu díky, že jste mě rozhovoru. pozvali a snad to bylo aspoň trošku zajímavý. Naším hostem byl Pavel Šebor ze studia SCS Software a my jdeme na další téma. Jsme na konci, čeká nás závěrečný myšmaš, povídání, uvolněný, ne, že bychom byli teda nějak zvlášť sešněrovaný v těch předchozích blocích. Můžu vydechnout. Ještě uvolněnější než uvolněný. Pojďme se do toho pustit, určitě jste si něco kluci připravili, já taky, nějaký doporučeníčka, sledovačky, zážitky, kdo chce začít.
Petr to začne. Já můžu začít. Já balím do krabic všechno možný. Já vyhazuju věci, co nechci a co mi překážejí. Je jich teda hrozně moc. Jsem rád, že mám ten prostor to udělat. Vyhodil jsem spoustu starých rozbitých DualShocků, který jsem našel ve skříni, který jsem hromadil za celou moji válečnou kariéru. Dneska budu hazovat v oblečení ještě večer, že jsem našel spoustu triček, které mi samozřejmě nejsou, protože jsem se decentně vyprasil. Nebo mi naopak jsou moc velký, mám tam jako dobrý spektrum v oblečení. buď to ti plandá, nebo máš třeba tričko jako takhle, jako bikiny v podstatě. A takže mohu začít nosit? Já bych vlastně v pohodě, nevím, jestli by na to lidi koukali, ale bylo to jako fajn. Lidi by koukali. DLCčko, když tak, premium. Taky budeme to prodávat na moduly. Na moduly, přesně, budeme prodávat mě na moduly. Takže balím, zítra se přijde podívat pan technik, odčíhnout byt, aby mi řekl nějakou kalkulaci, za kolik mě odstěhujou, tak zvědavej. Ale co jsem zatím počítal, tak jsou to vlastně docela férové ceny, musím říct, za ty stěhováky tady v Praze, protože jediný, co chci je, hele, tady máte peníze, já budu koukat stranou, noste to, zkuste to nerozflákat, to mi stačí a chci se dostat z bodu A do bodu B a neřešit, takže na to se těším. Na kolik by to mohlo přijít? Ale já jsem počínal 7 000, což je krásný, jako když vezme, že tím vezme všechno. Hele, když jsem se stěhoval ze Zličína do Plzně, tak jsme platili asi 8,5. To je dost férový na to, že tě táhnou jako takovou dálku. To jo. Tady, a vy to měli docela asi možná víc než já, jako to je docela nepoměrná cena vlastně na to, že jedu z Radlic na Vinohrady. Okay, no, ale zase je pravda ta, že my jsme velkou část těch věcí si jako ten den odnosili sami. Jo, takhle, jasně. Že to nebyl úplně takový ten all inclusive, nebo prostě jo, že by se takhle jako postavil jak prostě nějaký baštipán a sledoval, jak tam jako nosí a pak ti to ještě rozmístí do nového bytu. Jo, takže... jo, tak to já jsem nešel, já chci vynést to tam, já už to tady sám rozmístím, ale jo, to je docela, to je dobrý, já vím, že byly doby, když se lidi stěhovali kolem pak 20 000 a takový částky. Jako, ale no, jo. Bylo těch služeb docela dost, musím říct. Když jsem jako hledal, jak kdo mě bude odvážet, tak jsem jako šel podle recenzí samozřejmě, které jsou jako často hodně smíšený. Obouchali mi rohy, naopak byli velmi slušní, hodně mi pomohli, potřeboval jsem rychle, takže jako je to takový těžký, je to jako hledat zubaře třeba jako levnýho tady v Praze. Takže už se to blíží, už se těším, až vypadnu z té prasodíry, hnusný, uřvaný, hlasitý. Taková ospalá díra, já jsem ospalý v té díře, to jsem já teda. Takže to už se blíží, doufám, že začátkem srpna budu pryč a už budu bydlet v novém, na to už se nemůžu dočkat. Prázdniny. Z nějakých zážitků herních hraju Genshin Impact, což je něco, co i diváci často zmiňují v různých chatech všude možně, takže to jsem původně chtěl přijít dneska na povídání, ale nějak jsem to podcenil, zjistil, že když nemám 200 hodin nahráno, tak jsem to vlastně neviděl. Ne, to je moc samozřejmě, ale že to není hra, která stačí jen pár hodin, takže to se uvidíme snad příště. No a včera nějakým omylem, když mě odposlouchal telefon, tak mi doporučil na Spotify alba Davida Duchovnyho, který objíždí tour a vlastně se z Maldra stal zpěvák nedávno. Z Maldra zpěvák. A vlastně to není tak hrozný vůbec ta hudba, neposlouchal jsem náhodou Jirko nikdy. Ne. Zní to jako Californication. To, co on dělá, tak je takový jako jemný, často lehký grunge, ale zní to jako Californication, který já mám docela rád zrovna. Tak se mi to vlastně celkem líbí. Dneska si ještě protočím pár alb, ale vlastně mu to podle všeho hrozně sedlo, protože ho vidím na Twitteru všude možně, jak jenom touruje, už ani jako netočí nic, seriály, filmy. Vlastně jako zpívá a platí výživný na svoje děti. A fakt je to krutej život, možná proto jenom zpívá, že to vynáší víc. Ale Polešel se v tom docela našel. Musím říct, že to je takový jako možná bys to jako označil nějaký typický americký jako rockový popík, ale vlastně to docela funguje. A bohužel teda pořád mě ještě nikdo neudělá radost a nedal na Netflix celý X-Files, který by byl teda možná radši než za jeho alba, to se asi ale nestane nějakou dobu. No a to je vlastně z těch zážitků všechno, je to obecně jenom přežívání, spaní a balení. No. Tak snad... S kým? Přežívání, spaní? Přežívání, čárka, spaní. Jo, takhle, já myslím, že něco nevíme. Jo, to nevíte, spoustu věcí, ale třeba jsem si rozštípnul tady telefon teďka, takže jsem smutnej. Ztratil jsem jeden AirPod, tak jsem taky smutnej a budu obnovovat. To bylo, když jsi byl pomáhat těm v domově pro seniory. Jeden mi spadnul do krku někomu, můj AirPod. Ne, prostě jsem jenom... To jsi byl zrovna přesně na nějaký humanitární misi. Humanitární misi v baru a on jsem nějak upadnul, takže teďka koukám a až vyhlížím, až se odbavím všechny moje náklady na bydlení, tak bude obnova. Ne, telefon vydrží, ale AirPody budou nový. Jo, takhle, AirPody, ty jsou důležitý. Já jsem si dokonce zvážil, že bych si objednal třeba to jedno sluchátko, protože Apple ti v rámci nějakého jako recovery servisu dovoluje, jakože
za sníženou cenu ti jednou poskytnou. Ale pak zase zase asi tuší, kolik se jich utopí. Někde. Přesně, já jsem měl příběh, když jdeš po kanálu, že jo, plunk a je dole. Tak, ale pak zase vzniká ten problém, že jedno se prostě vybíjí, že jo, rychlejš, protože už je trošku odpálený dlouhodobým používáním, takže ti zase vzniká nějaká desynchronizace, tak říkám, fuck off, radši ne. Tak koukám doma, tam leží jedno na stole. Já jsem v souvislosti s AirPodama zjistil jednu věc, která nevím, jestli je jako zamýšlená jako nějaká jako feature od Apple, ale když máš MacBook a nahoře je ten magnetický pásek, tak oni tam držej. Tak? Normálně tam můžeš dát a oni tam prostě držej. Já bych i věřil, že to bude jako feature. Jako, to je prostě úplně... A to jsem vůbec nevěděl. Ale mě proč to hlavně dělal? To je prostě dobrý. No, ale jestli to napotřebuješ prosím, tak já to vezmu zase k sobě. Podařilo se nám ve 2 večerech minulý týden uspat dítě uspokojivě brzo a mít po velice dlouhé době chvilku možnost si jako společně s Markétou sednout k televizi a podívat se na nějaký film. No, já jsem měl 2 v záloze, který jsem prostě chtěl vidět. Viděl jsem, že minimálně jeden by ráda viděla Markéta, protože jsem mnou viděla první díl a to je Tichý místo. Takže ačkoliv to není žádná super novinka, ale pro mě to je velká novinka, udělali jsme si kino doma, tak jsme viděli Tichý místo 2. Musím říct, že mi ten film hrozně zklamal tím, že mi přijde, že se v něm vůbec nic nestane a hned skončí, že to prostě nemá skoro žádnou jako velkou zápletku, nebo prostě nepřišlo mi to vůbec nějak přitažlivý, zatímco ten nápad v tom prvním filmu a i to jeho zpracování mi přišlo super zajímavý, jak od Shyamalana nebo prostě nějakých těchto režisérů, fakt to bylo jako super. To mi přišlo takový jako hloupoučký. Tady oni vysvětlou i původ těch věcí nějak, nebo ne? Je tam ten jako flashback, vlastně to jako začne ten den 1, že jo, ale jako je to takový neúplný, řekněme. No prostě nebyl jsem vůbec jako spokojený, děli se tam věci takový ty jako hektický, kritický, navíc tam i málem bylo udušeno malé nemluvně, takže to na mě působilo i na Markétu dost jako strhujícím takovým jako způsobem. Takže se mi to moc nelíbilo, musím říct. Film, který ale jsem viděl a který se mi líbil a líbil se i Markétě, tak je Nobody s Bobem Právníkem, přesně, který hraje Saula ze seriálu Better Call Saul. A to je na HBO, že jo? To není na Netflixu ještě pořád. Člověče, není to, je to na Amazonu. Na Amazonu, to už nechci kupovat další. Takže to jsem viděl a musím říct, že mě to pobavilo, potěšilo. Aha. Rozhodně bych tomu nedal asi víc, než třeba, jo, kdybych měl hodnotit prostě 6,5, 7, jo, není to žádná desítková záležitost, ani devítková. Nicméně to, že je to vlastně taková parodie na Johna Wicka, že je to i vlastně parodicky přehnaný ve smyslu těch soubojů a prostě toho, čím on tam jako prochází, tak jsem byl asi jako naladěný na tu vlnu. Jo? Možná, kdybych prostě šel znova na ten film, nebo jako viděl ho poprvé třeba někde v kině, nebo něco takového, tak bych si řekl, že to je blbina. Ale prostě tak, jak jsem to viděl, tak jak je to jako přehrocený, že vlastně Johnovi Wickovi, že ho zabijou štěňátko, tak tady se prostě, jako není to jenom ta zápletka, ale prostě ztratí jeho dceři kočičí náramek. Jo? Tak, nebo ztratí, spíš někdo ukradne. Tak vlastně se mi to jako líbilo, hrozně jako fajn, pěkná kamera, on je úplně skvělej. Měl jsem strach, že v něm uvidím pořád toho Saula, ale úplně skvěle dokázal z té role vystoupit a hrát někoho jiného. A to si myslím, že je dost těžký, protože já teda jsem Boba Odenkirka neznal předtím, než se objevil v tomhle seriálu, myslím tím vlastně v Breaking Bad nejdřív. Pak jsem ho viděl prostě v x řadách Better Call Saul, a vlastně neznal jsem ho nikde jinde. A tady prostě zahrál úplně jinou roli a zahrál jí super. Myslím si, že to bylo fakt jako dobrý. Takže to se mě moc líbilo. No a teďka večery trávím. Stávám se odborníkem na zahradu, respektive na trávník a zjistil jsem, že abyste měli anglický trávník na svém property, tak že to není jenom o tom, jakou vybereš směs, jak to zasadíš, jakým způsobem to třeba zalejváš a podobně, ale taky čím to sekáš. Je to takhle. A já jsem zjistil, že naše tady sekačky, které tady používáme, a to je velký téma i pro Jirku, když asi o tom teďka nebude mluvit, tak jsou vlastně jako v porovnání s těma jako britskýma sekačkama jako takový jako k něčemu, jo? Ale samozřejmě to přeháním. Jde o to, jakým způsobem jako řežou ty vlákna, ty stébla těch jednotlivý trávy. Aha. A Britové, pokud chtějí mít ten jako super trávník, a myslím, že to používá i na golfových hřištích, tak oni nemají jako elektrické motorové sekačky, ale vlastně ruční sekačky, protože to jsou takový jako 2 válce, který prostě taháš po tom trávníku. Mají i normálně zásobník na tu trávu, která z toho odpadává, ale tím, jak jsou tam ty nože a jak je to nějak prohnutý a udělaný, tak to jako řeže hrozně ostře. A to je právě pak ten povrch.
takže jsem takhle po nocích jako se stávám zahradníkem. Bude to Teď už jenom trávu jedna z miliardy věcí, kterou asi se budu muset zabývat kolem domu, ale už jsem se koukal i na to britský osivo, dá se normálně jako objednat do Česka, dá se i koupit, jsou tady specializované prodejny, dají se koupit i britský drny, už jako s tou trávou, jo, který jsou v chladácích a prostě oni to přijedou prostě položit na tu trávu. Jsi tak líný, jak to nosil každý místo sekání, že? Takže to jsou takovéhle věci a vlastně s tím domem teďka je toho spojený hrozně moc, dočkali jsme se konečně nějakých vizualizací, ještě jako interiéru a vlastně už to vypadá jako, že snad teda za ty 2 roky už se to všechno jako podaří a pokud to není hrozně dlouhá doba, pokud to není systém, tak to. No ale to je poslední věc a nebudu tady dál rozebírat. Čeká nás ještě jedno stěhování po Plzni, protože ten byt, ve kterém jsme, je prostě nevyhovující, takže si to budeme moc tady předávat ty všechny vzpomínky a zkušenosti. Jirka má úplně skvělý barák, to zase dál, prostě jako to je úplně jedno, ale budeme se muset stěhovat znova, takže to je takový hodně příjemný, to jako chcete s půlročním dítětem teda jako řešit. No. Děkuji vám krabice, když tak. Děkuji, to seš moc. Já jsem původně nechtěl mluvit o hrách, protože jsem si dal od her teďka trošku pauzu, protože jsem měl předtím takový období, že jsem recenzoval na 4 věci po sobě, opravdu v takovém tom jako navazujícím sledu a v jednu chvíli jsem měl dokonce 3 rozpracovaný, což bylo ještě jako způsobený tím, jak se to v jednu chvíli jako nějak nahromadilo, takže jsem si potřeboval jako dejchnout. A přesto jsem se pak jako samozřejmě k nějakým hrám nachomítnul, takže jsem si třeba aktivoval tituly z PlayStation Plus, což obvykle jako nenásleduje akt stažení a zkoušení. A tentokrát jsem si říkal, mám se takovou jako autonáladu a tam byly ty Rekt, říkám to správně, v té PS5 verzi, tak jsem si to, ne, to není. Byl Wreckfest? Wreckfest. Jo, pardon, ještě, že jsem se zeptal, já jsem si nebyl právě úplně jistý. A úplně jsem z toho měl takový ten pocit, jako až takový, jako to vrátil, takový flashback prostě na střední nebo na základku, jako takový ve stylu, ty vole, prostě mi nikdo neřekl, že to je nejlepší hra na světě. Jo, jakože úplně ty vole, prostě úplně jako od prvních mi to hrozně bavilo, jo. Ještě to nebylo ani stažený celý, jak jsem si tam dal pár těch závodů. Ty vole, nejlepší na světě. A to už je 5 upgrade, už to má dokonce teďka. No jasně. A teď navíc ty adaptivní triggery, to je super, a ta haptika a teď jako samozřejmě nutno jako teda zdůraznit, že já jsem byl vždycky velký fanoušek Destruction Derby, jo. Pak neříkám, že jsem hrál každý Flatout a tak dále, to vlastně mě pak až tak jako nebavilo. A to je jako super ty závody, a je tam hrozně moc těch aut. To je právě podle mě ještě jako ideální jako mix toho závodění a bourání, že to není fakt jenom jako jedno nebo druhý, že to ještě jako dokáže souhlas, no. A i ta kariéra tam byla zábavná. Jo. Promiň, že to skáču, ale je to paradoxní, protože já jsem to zkoušel teď nedávno, když jsem si zkoušel mobilní xCloud. A ono to je v nabídce Game Passu a zrovna jsem taky hrál Wreckfest, tak mě to jako zaujalo. No prostě, jako, vlastně si myslím, že se k tomu jako ještě párkrát vrátím. A jinak jsme hráli do 100 s Madlenkou, to bylo úplně super, zažil jsem pár takových jako momentů, které jsou prostě z těch reklam a já jsem vždycky o tom jako snil, že budu mít tu dceru a budu s ní hrát všechno, protože třeba Kristýna už tolik jako nehraje, ale pak se mi třeba podařilo docílit ještě víc reklamního momentů, kde jsme hráli všichni 3 Mario Kart, jo, nebo jsme 2 víkendy zpátky hráli s babičkou, teda jako mojí mámou, všichni dohromady Mario Golf, jo, takže jsme úplně takový ten prototyp těch prostě marketingových prostě jako vyobrazení bizarní, že jo, který prostě nejsou z tohohle světa. Opět jsem to hrál a říkal jsem si, to je tak super, teďka jak mám jako s kým hrát a teď už jako taková jako lepší a lepší, ne, že by mě zrovna tedy jako Magdalena porazila, ale prostě to nebude dlouho trvat, ale hlavně prostě už jako to má smysl, jakože i když mě nepředjede, tak už je to prostě, že to závodění prostě skutečný. Jako je to skutečná jízda, ne, že by byla prostě furt na posledním místě, tak doufám, že se to pak nepřele v takový ten pocit, že jí to vlastně bude štvát třeba, že se nezlepšuje. Myslím, že ne, protože ona jako není taková vzteklá jako já. A to má si když podávat, ty tak budeš spíš ty. Přesně, když by to nesmí, tak to už pak nebudu hrát, že jo, samozřejmě. Jsme dohráli. A vzal jsem jí, vlastně to se týká i toho Mario Kart svým způsobem, že to mě k tomu přilákalo do Game City Praha, což je herna arkádová v Hemlis v Praze v ulici na Příkopě. Tomu jsem věnoval dokonce i recenzi, reportáž, prostě povídání o tom, jaký to tam je. Moc se mi to nelíbilo, musím říct, nebudu tady mirorovat ten článek, každý si ho může přečíst. A byl jsem jako docela zklamaný z toho konceptu. Mně se totiž líbilo to, že jsou tam nový automaty, to mi přijde fajn. Chápu i ten biznisový model a že to cílí především na cizince a chápu, že tam nemůžou být všechno jako takový ty automaty v našem slova smyslu, co bychom třeba my vyhledávali, že tam spousta jako casual her a takových jako cirkusových nebo pouťových atrakcí, bowlingy a schazování, že to je všechno jako v pořádku. I mě konec konců láká to, že jsou to moderní mašiny, moderní prostě arkády, protože ty tady nejsou tolik k vidění, ale prostě ten koncept, že platí za ty jednotlivé hry,
v kombinaci s tím, jak jsou ty ceny nastavený, to je prostě něco, co už dneska nejsem ochotný akceptovat. Takže paradoxně mezi těma moderníma strojema jsem dostal zase úplně totální návrat na základku, jako když jsem někde přešlapoval prostě s 2-5 korunama v Alfě nebo v Jungmance nebo na Národní a prostě víc toho odčuměl, než sám hrál, protože jsem celou dobu vymýšlel, kam to dám. Tak tady to bylo stejný, protože jsem samozřejmě lakomej, takže jsem nabil ten nejmenší kredit, což je 250 korun, ještě 25 je jako nevratný manipulační poplatek za tu kartu samotnou. Okay. A teď zjistíš, že většina těch her, které tě zajímají, stojí 40 až 50 korun. Tak ty úplně přemýšlíš, jako co tam dáš. Samozřejmě se mi podařilo i docílit toho, že když jsem chtěl spustit tu poslední, tak mi to ukázalo, že mám 45, ale bylo to za 49, že jo? Takže následoval taky to potupný, že potom, co jsem Magdalenu přesvědčil, že to má zahrát, tak jsem jí musel vytáhnout z toho automatu, to bylo nějaký, že tam lezeš a házíš nějaký míčky, sorry, prostě už nemáme, prostě musel bych to znova koupit. Takže prostě vlastně vtipný, jako že máš nový automaty a máš tenhle totální flashback na to staromódní placení. Proti kterému vlastně nejsem, jenom si myslím, že by ty ceny musely být nastavený úplně jinak. A tam hrozný hluk a prostě smrad prostě lidí, ani neslyšíte tu smrad lidí. Jo, je to tak, prostě smrad lidí je tam, no, prostě to je smrad lidí, je tam hodně, a nebo je to smrad lidí dohromady, když se to spojíte, protože všechny ty verze toho příběhu jsou pravdivý. No ale taky jsem něco viděl a to bylo docela fajn. Viděl jsem Luka, to je nový animovaný film od Pixaru, inspirovaný jako Itálií a prostě takovou jako pohodičkou prostě. Já vlastně nechci vyprávět o tom příběhu, jako o čem to přesně je, protože to se každý může podívat v traileru, prostě kluk, co se mění na rybu, nebo ryba, co se možná mění na kluka, zjednodušeně řečeno, prostě. Je to fakt super, prostě já nejsem takovej ten nekritický obdivatel všeho od Pixaru, nic proti Pixaru nemám, ale prostě nemám to, že jako co Pixarovka, to hit pro mě, to určitě ne, já prostě jsem spíš pro Disneyho, jako pro Disneyovky ne ve smyslu jako Disneyovky od Pixaru. A tohle se mi moc líbilo, protože to má prostě takovou tu vřelou, pohodovou atmosféru, moc pěkná hudba, stylizace se mi líbí a myslím si, že na tom poznat, že část toho autorského týmu jsou Evropani, protože ono to má až takový místy evropský rukopis, tam jsou takový nějaký snový sekvence, kdy si ten rybokluk představuje, jak to vlastně chodí ve světě člověků, nebo jak to nazývá. A to je prostě taková imaginace prostě jako nezvyklá pro jako americký filmy, takový jako právě to je sice z Itálie, připomínáme to francouzský animáky, jo, takový prostě jako snový vize toho, že si představuje, co bude dělat, až bude na té souši. Fakt jako moc pěkný a je to přesně ten typ animáku, který si užijou na 100%, nebo 99%, prostě, kde si užijou dospělí i děti, jo, že to není takový, jak jsem říkal, Spirit, ten byl jako OK, neumíráte tam, není to prostě tlapková patrola, podejte mi brokovnici, prostě mimochodem viděli jsme trailer na to, že se blíží nová tlapková patrola do kin, takže jako brokovnici už jsem si podal prostě v pásmu traileru, ale je to prostě, že tenhle ten film se ti fakt líbí a už si ho dospělí. No a poslední věc, kterou tady mám, a to je shodou okolností taky televizní zážitek, aspoň myslím, že to je poslední, to tady odkontroluji ve svých super poznámkách. Ano, včera, tedy z našeho pohledu včera, ve středu měla premiéru nová řada Too Hot to Handle, Brazílie. Jo. A to teda jako, já jsem tak nějak cítil, že to bude jako šílenější než ty předchozí a jako můj předsudek stran prostě regionu, prostě odsuďte mě, se jako naplnil prostě, protože nikdo to neroztočil prostě před tím jako zavřením prostě sexuálních aktivit tak jako prostě tato grupa. Bohužel, tam jako teda opravdu už není nikdo, s kým můžeš aspoň tak jako trochu sympatizovat, nebo jako sympatizovat z ní fakt silně, jo, protože prostě tak mít tam aspoň jako někoho, když jako kvůli tomu to jako sledovat, prostě, že nebo zabít sebe, jo, tak to je jako fakt prostě, ale jako no asi s tím budem trávit nějaký čas. Teda viděl jsem jeden díl, jo, ale prostě hele, jako já nevím, co to je. To je asi je to něco podobného, jako vždycky, když se divím tomu, proč lidi koukají třeba na dálnici nehoda, prostě zpomalujou a umřel někdo? Jo, prostě, nebo vidí, že je tam nějaká plachta, aby lidi tam nekoukali, když po chodníku a půlka lidí si tam je za tu plachtou. Tak to já nemám, to vždycky jako si říkám, co to s těma lidma jako je, prostě. Doma, tak asi to mám tohle, jako, že prostě nenávidím to a stejně to chci vidět, taková morbidní fascinace prostě, jakože, a skvělý teda je, že jako, a to musím zase citace, takže to není sprostý, ty holky všechny o sobě říkají, to je jako úplně kolorit, že jsou děvky a že hledají prevíty. To mě na tom zaujali. Všech 5 holek říká, že jsou děvky a že hledají prevíty. A ty kluci samozřejmě o sobě taky říkají, že jsou prevíti a že se jim líbí jenom děvky. A pak je taky, ale to je takový už úplný klišé, ale prostě musím to říct, že prostě je úplně skvělý sledovat, jak holka, která o sobě 40 minut
od začátku, co do té vily přijde, říká, že jako štětka dá každému a prostě na nikoho se neváže a chce tam se všema se vyspat, tak když jí jako někdo se k ní začne chovat jako ke štětce, takže ona je překvapená. To je úplně skvělý, že takový jako, jako stejně se nakonec jako nechá zlomit, to byl případ spíš vohnout, než zlomit, ale doslova. Ale si říkám jako, tak to bude možná ta chyba, že jo, že jako furt říkáš, jaká jsi strašná rajda a pak jsi jako překvapený, že se k tobě každý jako k rajdě chová, ale já myslím, že jí to ve skutečnosti nevadilo, takže je to jenom takový postřeh. No jo, tak to je asi všechno. Z Vidcastu s pořadovým číslem 179, slyšeli jste spoustu věcí, které se týkaly aktuálních událostí, povídali jsme si s Pavlem Šeborem, závěrečně myšmaš klasika a teď už jenom vám přeji hezký nový týden. A já jenom doplním, že závěrečný myšmaš pak bude nejdražší, až to budeme prodávat na moduly. Konečně. Ten bude prostě, nevím sice, co bude, úvod bude zdarma, ten bude free to play, ale prostě nejdražší DLCčko bude myšmaš, to vím už teďka. Free to pay to možná bude. A tak se mějte. Ahoj. Ahoj.